to týká. Já bych jenom k tomu předeslal, že s tímto problémem jako širší veřejnost nebyla vlastně seznámená, byť už té odborné veřejnosti se tento problém objevoval dost dávno. Já si vzpomínám, že například pan profesor Ulehla z Brna, když si napsal knihu Napojme prameny, a to bylo hned po druhé světové válce, že už tehdy byl ten problém s prameny. Potom jsme to mohli sledovat v naší krajině, kdo se touláte krajinou, že vysychají ty pramínky a že prostě celkem naše krajina se mění. A tomu jsme si řekli nyní, kdy prostě udeřilo to sucho minulý rok zvláště výrazně, kdy například na Berounsku, co jsem slyšel, tak prostě, já nevím, asi čtvrtina studní začínala vysychat a podobně, takže to jsou velmi vážné věci a proto bychom tomu věnovali náš dnešní seminář či panelovou diskuzi. Dovolím si zde přivítat naše panelisty. Jednak, budu to říkat v tom pořadí, v jakom budou vystupovat, jednak pana inženýra Vladimíra Dolejského, náměstka ministra životního prostředí pro řízení sekce ochrany přírody a krajiny, pana doktora Pavla Punčocháře z ministerstva zemědělství, inženýra Václava Hlaváčka, viceprezidenta Agrární komory České republiky, kterému děkuji, že prostě až z daleké jižní Moravy vlastně přijel se s náma podělit o ty zkušenosti, co je ty tam trápí, ale i vůbec jako zemědělce v České republice. Inženýr Tomáše Justa, vedoucího péče o krajinu, agentury ochrany přírody a krajiny Praha a střední Čechy. Docentku Alenu Salašovou z Mendelovy univerzity Brno, inženýrku Kláru Salzmann z České komory architektů, inženýra Marka Batistu z Výzkumného ústavu meliorace a ochrany půdy, Josefa F.S. Krále, předsedu nevládního občanského sdružení Naše Berounka, Naše Berounka v ohrožení. A inženýrku Terezu Davidovou z odboru ochrany vod MŽP. Potom vždycky vám vlastně představím při tom představování jednotlivých těch částí, čemu se teda budou věnovat. Ještě k tomu, než začneme, tak bych poprosil moji kolegyni, aby řekla takové technické věci k tomu, a bude ta zlá. Děkuju, já mám tak trošku v rámci stůž na starosti tématiku vody. Já jsem se k tomu dostala kvůli lovské besedě o sinicích. A poprosila bych vás hned na začátku, že pokud panelisté, které se nám podařilo pozvat, tak kteří byli tak laskaví a přišli, budou mít zásadní problém, se kterým by se rádi obrátili na veřejnost a chtěli provolání, petice, usnesení, vyjádření, tak stůž je tu od toho a stačí, když nám napíšete, abychom se něčím podrobněji zabývali a rádi tak učiníme. Jinak proč budu zlá? Budu zlá, protože vymezený čas je krátký a že já jsem učila na farmaceutické fakultě a v rámci seminářů jsem dělala to, že těsně před koncem vymezeného času. Jsem začala vykat. Takže tím ušetřím kolegovi Schremerovi práci a budete vědět, že vám zbývá minuta. A odpusťte tady tuto drzost, ale přece jenom je vás poměrně hodně. Takže vám děkuji, že jste přišli a těšíme se. My se omlouváme, ale samozřejmě bude možné potom v rámci té diskuze uplatnit ty další vaše zkušenosti, poznatky a podobně. Jo? Ale na tom začátku skutečně se jedná jenom o takové zahřívací kolo, takže prosíme, abyste nepřetáhli těch 8 minut začátečních. Takže děkuji. No a už bychom teda přešli k jednotlivým těm záležitostem a poprosím pana náměstka inženýra Vladimíra Dolejského, který nám řekne strategie přizpůsobení
se změně klimatu. Příjemné odpoledne přeji, dámy a pánové, kolegyně, kolegové. Já chci upřímně poděkovat za pozvání společnosti, za volbu tématu, které je poměrně z mého pohledu velmi aktuální, velmi potřebné. Jak již bylo řečeno, tak publicita k tématu, který dnes tady bude předmětem, tak by samozřejmě i z mého pohledu mohla být zajímavější. Možná někdy jsou zajímavější pro média jednotlivé kauzy, jak je prožíváme, o několika desítkách hektarů a záležitosti, které se řeší v rámci území České republiky, celé České republiky a dlouhodobě jsou jaksi bolestně deficitní ve svém řešení a složitosti, tak o to tak média prostě nestojí. Takže na nás je, abychom jim nabízeli pořád debatu, nikoliv konfrontaci, tak jak domnívám se, to předvádí Ministerstvo životního prostředí v posledních dvou letech. A já než se dostanu k prezentaci oné strategie, což je klíčový dokument, který přijala vláda v loňském roce v říjnu, tak bych přece jenom několik slov úvodem obou snímcích, jak o tom Olavi, tak o té Beronce, tak jsem nějakým komparzistou, co se týká minutáže, a nicméně myslím si, že v každém snímku ve dvou větách vyjadřuji jaksi ambici jako úředník pracující na Ministerstvu životního prostředí, že chci svým prostřednictvím a kompetencí zajišťovat souhlas s právním pořádkem České republiky i naše závazky v Evropské unii, to je jednoznačné. A ještě jedna informace, včera zasedala vláda České republiky a mohu oznámit vám zajímavou a pro většinu z vás věřím příjemnou a očekávanou novinu, že ono Labské údolí, tedy ta bojemika, bylo odhlasováno a tedy po několika našich neúspěšných pokusech, jsem byl taky účastníkem jednání vlády a možná protože jsem včera nebyl, tak bylo odhlasováno a bude zapsáno Labské údolí, takže gratuluji už opakovaně panu ministru Brabcovi a bohužel oni Louky u Přelouče budou předloženy, předpokládám já spekulativně, ale jak si komise tak striktně vyžaduje i tuto lokalitu, nějaké jiné modifikované, řekněme, ale přijatelné jak pro komisi, tak pro vnímání v souvislostech v rámci časoprostoru v České republice, takže je to takový seriál. A jen připomínám, že jsme někdy před dvěma měsíci předložili 50 nových evropských známých lokalit a 70 jsme doplňovali, tedy dostávajících předměty ochrany a to dohromady dalo 120 jaksi nových zápisů, takže to jen pro ty, kdo to chtějí vnímat i tak jaksi statisticky a třeba si to dají v časové řadě do souvislostí, co se podařilo za posledních 10 let, kterým ministrům donést do vlády a případně docílit zapsání tedy a rozšíření a doplnění. Teď k tématu. No, já bych řekl, že i to dnešní téma, které tady budete, já se velice omlouvám, se musím na pátou vrátit do sněmovny, že nebudu přítomen celému semináři, tak je třeba vidět z našeho pohledu v souvislostech. Proč tady neříct, že po roce 1948 bylo rozoráno příliš tisíců hektarů luk pastvin, příliš tisíců hektarů mezí, příliš desítek tisíců kilometrů polních cest, že zmizelo něch 950 tisíc hektarů mokřadu, že se délka vodních toků, kterých máme tady 76 tisíc kilometrů, zkrátila rovnáním o třetinu. To jsou prostě nespochybnitelná data a já říkám chyby, které se staly ambicí vedení Ministerstva životního prostředí je ve spolupráci se svými partnery a tady děkuji
rezortu nejbližšímu v této problematice, hned v ministerstvu zemědělství, že se snažíme najít taková řešení, která nebudou zakládat opakování takových chyb, ale naopak napravovat ty chyby minulosti. Samozřejmě, že to není jenom o zemědělské půdě, když víte, že třetinu pokrývají lesy a i tam byť se daří lépe než v té zemědělské krajině, to je třeba korektně tady zase říct a přiznat a lze to doložit, kdo třeba čtete zprávu o životním prostředí, tak tam jsou ty argumenty a trendy zřejmé, prostě opravdu se nedaří tak rychle a možná, že se nedaří v některých kategoriích vůbec té zemědělské krajiny, mám na mysli zvláště kategorii erozy, jak vodní, tak půdní stlačování a to už jsou souvislosti, které jsou dnešnímu tématu, tedy schopnost vnímat vodu v krajině, ale i v těch lesích samozřejmě ty škody, chyby, tedy holosečné hospodaření, odvádění, vyhánění vody z lesních porostů a stlačování půdy zbytečně hustou sítí svážnic a linek a jsou věci, které se snažíme v připravovaných dokumentech, a já se k tomu dostanu, řešit tím, že nabízíme řešení, která budou měnit v pozitivním trendu a dokonce napravovat i s umístěním adekvátních finančních prostředků ty chyby, o kterých jsem i na úvod mluvil. Já bych možná poprosil prostě ty věci, které jsou deklaratorní a které ctěná společnost samozřejmě zná, znamená odkaz na Evropskou úmluvu o krajině, význam vody v krajině, na tvorbu tepla, identifikace problémů, to jsem tady teď i tak nějak naznačil na úvod, tak abych se dostal do té kvóty časové a nedostal se vytísně a představil ten dokument, který tady chci, tak potom můžeme přejít opravdu přes ty obrázky k oné strategii, která tam bude následovat. To jsou ukázky těch nepovedených, nebo jako bych řekl, až zraku a vnímání odporných zásahů. A strategie přizpůsobení se změně klimatu, ano, děkuji. Tak ta je pro každého ke stažení na stránkách Ministerstva životního prostředí, jak jsem řekl, už 26. října loňského roku vláda České republiky po dlouhodobé přípravné práci, ty práce trvaly celkem 6 let, jsme apolitičtí úředníci, tedy nebudu se pouštět do polemiky, protože někteří ministři předchozí skoro ani termín a změna klimatu se zdráhali používat a zamrzlo to kdesi na ministerstvu životního prostředí paradoxně, tak jsme ten materiál, který slušné evropské země, považte Spolková republika Německo 2008, má strategii, kterou my jsme tedy předložili do vlády 2015 a byla přijata bez rozporu po mezirezortní vypořádání, včetně tedy těch, kterými jsme debatovali, naprosto detailní a těžká témata. Samozřejmě, že vznikla s podporou všech dostupných, exaktně zpracovaných podkladů, dat. O tom nemůže být sporu. Prioritní oblasti, není třeba je tady vyjmenovávat, jsou prostě pochopitelné. A zásadní strategické cíle jsou i z příklady adaptačních opatření uvedeny v oné strategii. Nicméně jeden úkol v tom usnesení z 26. října, usnesení vlády, zní jaksi velmi zajímavě. A to je, ukládá se ministerstvu životního prostředí jako koordinátorovi ve spolupráci se všemi dotčenými ministerství, všemi kraji, primátorkou Prahy, zpracovat národní akční plán, implementační dokument to oné strategie. A to už je asi poměrně složitý úkol, jednak ta časová dimenze, tedy téměř do roka a do dne, připomínám, Spolková republika měla celá 3 roky takový akční plán, tedy 2011, od 2008 do 2011 ho měli,
Lze se z něj poučit samozřejmě. Já tvrdím, že to, co je uchopitelné, aplikovatelné a zdokladovatelné, efektivní, pozitivní u sousedů v Spolkové republice, tak pro Bůh by mělo být i z velké části u nás. To znamená, není třeba až tak vymýšlet něco stoprocentně a jak si jít nějakou úžasnou českou cestou, jak jsme to třeba někdy v minulosti zažívali takové pokusy, tak tady je třeba se poučit a ten benchmarking je. My tu strategii i národněční plán máme na stole a pracujeme s ním. A samozřejmě jsou tady případně unikátní podmínky prostoru České republiky v této době, které jsou ještě složitější samozřejmě než v té citované zemi nebo v těch zemích na jihozápad od nás. A co je asi zajímavé na tom národnějším plánu, na kterém jsme začali pracovat opravdu, to není fráze, druhý den potom, co vláda se usnesla, tak abychom do června tohoto roku, a blížíme se tam, měli první text, který vznikne prací pracovních skupin, samozřejmě v mezirezortním neformálním ještě pojetí debaty, komunikace. A příkladem, teď se dostanu k tomu tématu, které tady budou samozřejmě konkrétněji a případně detailněji formulovat kolegové, kteří budou vystupovat po mně, tak je jednání, které vedeme s rezortem zemědělství, velmi, velmi náročné, věcné, ale korektní. A tady je třeba zmínit, že před oním usnesením, které jsem tady citoval, z října 2016, přišlo usnesení a úkoly vlády z července, ředitel mě kontroloval, neřekl úplně nesmysl, bylo to červenec 2015, jaksi rychlejší, a to bylo, to je materiál, který mimo jiné ukládá i ministerstvu ve spolupráci zabývat se případně revizí generelu, který řeší, řeknu to pochopitelně, akumulaci povrchových vod v České republice. Neboť ten stávající aktivní datuje se 2011, účinnost věku, a samozřejmě uznáváme uplynulo několik let. Ty projevy změny klimatu jsou čitelnější, důraznější, nebude to jinak. Je legitimní, jak si zabývat se potenciálně revizí. A ta revize může být samozřejmě různých směrů, dimenzí. A tady je třeba říct, že jsme v průběhu dojednávání nad tím materiálem s ministerstvem zemědělství a dáváme na stůl korektní argumenty, data. A tady k závěru mého vystoupení tak bych odpověděl na otázku, jak se dívá ministerstvo životního prostředí, já tady jsem kompetentní vyjádřit názor vedení rezortu, na vodu v krajině a návrhy realizace vodních nádrží, někdo třeba řekne přehrad, tak je to tak. Samozřejmě, že ministerstvo životního prostředí ve svém vějíři adaptačních opatření přizpůsobení se změně klimatu bude preferovat přírodě vstřícná mnohá opatření, která jsou realizovatelná v poměrně krátké době, čitelná v krajině, vstřícná ke krajině a za určitou časovou dimenzi ve svém součtu říkáme velmi efektivní zadržení vody, nikoli ve zdroji pitné vody, ale samozřejmě i v obraně proti. A je třeba samozřejmě korektně říct, že jsou území rozmanitá, ale dovolím si říct, že i v eliminaci povodňových vln. Potom pan kolega Just se určitě ve svým vystoupení postaví za moje tvrzení, aniž bychom byli domluveni, ale vycházím i z jeho prezentace na konferenci před asi 14 dny Voda v krajině, kde zřejmě to může být podobné v prezentacích od některých. Takže ale jedním dechem dodávám, chápeme jako rezort životního prostředí, že jestliže jsou a budou důvody spojené s potřebou a budoucnu bolestným deficitem pitné vody v České republice,
či je zřejmé, že dochází, či může dojít v brzké době k ohrožení majetku, zdraví, životu občanů, tak je to prostě na vážnou debatu a potom samozřejmě jednotlivé případy nechť se posuzují standardní procedurou a procesem. To je třeba říct, takže naše vyjednávací pozice v formulování adaptačních opatření v rámci Národního akčního plánu, tedy realizace oné strategie přizpůsobení se změn klimatu, vidíme jako vějíř, široký vějíř mnoha opatření ve spolupráci všech současných rezortů. Vězte, že to nemůže být diktát Ministerstva životního prostředí. Ministerstvo životního prostředí je koordinátorem této akce, která je, řeknu, velmi náročná, a nejenom protože je velmi náročná, tak já si dovolím poděkovat a poprosit dál o spolupráci STUŽ. Víte, že zástupci chodíte a velmi to oceňuji, že velmi pravidelně a velmi aktivně do výboru pro krajinu, vodu a biodiverzitu při radě vlády pro udržitelný rozvoj, která zhruba v intervalu 2 měsíce, letos to tak musí být, se odehrává vždycky na nějaké odpoledne v úřadu vlády, kde máme zázemí, a já tomu výboru předsedám. Jsem velmi vděčný za takovou debatu, která se bude soustředit v těch dalších jednáních. Členové, členky a členové vědí, že mojí ambicí číslo 1 bylo pracovat na politice krajiny, vizi krajiny a tak dál. Samozřejmě, ale tento úkol jednak nepřímo souvisí, ale je pro mě úkolem číslo 1, říkám to otevřeně, z pozice náměstka pro řízení sekce ochrany přírody krajiny v roce 2016, a domnívám se, že jeden z prioritních úkolů celého rezortu. Samozřejmě ještě bych rád poděkoval, poděkování rezortu zemědělství jsem tady opakovaně vyslovil. Věřím, že ta náročná, ale korektní debata, věcná debata bude probíhat dál. Jednoznačně cítíme oba rezorty svou odpovědnost a známe kompetence, které budeme ctít, ale samozřejmě velmi děkuji, máme partnera v představitelích agrární komory, v agrární komoře, kde jsme i onu konferenci v Lichtenštejnském paláci před 14 dny dělali ve spolupráci, a velmi si vážím názoru, které komora prezentuje s tělesněním pana Koli Hlaváčka zejména. Takže to by bylo asi z mého pohledu všechno. Až budete vidět ty snímek, tak samozřejmě člověk tam mluví 10 minut, potom jsou z toho vystříženy 2 věty, ale tak, jak mám reference, tak tady jsou vystříženy, takže vystihují, neskreslují. Někdy je to jinak, při těch menších kauzách, kdy chce být postaven ministerský úředník do konfrontace s těmi úžasnými, čistými přírodovědci, jako při té kauze dvou žíček, Oslavy a Chojnice, kde potom mě přijde chuť být celý den hladový po večeře. Tak jak jsem se výjimečně na to podíval a styděl jsem se, což já jsem tu za kompetentního, že tam vidím jenom kolotr brouky a neřekl jsem už ty lepidoptera, ty rostliny. No ale když ona to tak korektní televize stříhne, takže veme jenom 1 větu z 20 a ještě 1/3 z té věty, tak potom člověk píše SMS-ku, pane ministře, bez mě neplaťte, budu vracet naopak, dnes jsem nic neodpracoval, udělal jsem ostudu. Tak já bych chtěl vážně poděkovat za pochopení, samozřejmě všechno ukáže, říkám, čas, všechno se musí odpracovat. Prosím, měřte nás přísným metrem. Já stojím o náročnou konfrontaci, ale korektní konfrontaci. Čím se ještě dá pracovat někdy, a teď se cituji, měli jsme takové setkání v Senátu o tom, jak když někde postupujeme, tak odvodníme jeden národní park a zapříčiníme ty povodně v té Praze. Tam to bylo spíš shromáždění jedné politické strany, a já jsem
Já jsem samozřejmě tam jaksi v jiném gardu asi jeden proti 50 působil. Tak petice pana Martana nejmenuji. Teď se pana Martana kdo zná, tak já jsem rád, že ta dnešní debata bude z těch korektních, náročných. Já umím reagovat i na konstruktivní demagogii a neumím na destruktivní demagogii, což se někdy nám přihodí při takových jednáních, jakou jsem jmenoval. Takže je to kontrastní, já dost už chodím rád, byť je to časově překryvu, tak jako i dnes, tak se velmi omlouvám, že neslušně odejdu, ale možná, že už mě bliká asi stopka dlouho, tak se omlouvám, vidím barevně, ale možná, že kdybych dostal šanci na nějaký konkrétní dotaz, abych aspoň tak se trošku z toho dostal a omluvil ten svůj útěk, ale věřím, že se budeme vidět na dalších podobných setkání, ale asi jsem připraven odpovědět na nějaké rychlé dotazy, jestli to lze nabídnout. Tak rychlý jeden dotaz, víte, nemáme. Na městu budete se smát, jo. Můžu dotaz, který se netýká vůbec technokratů. Před asi 10-11 lety chvíli byl ministrem životního prostředí Laco Miko, no, a ten jasně definoval, že ty Slavíkovy ostrovy nejsou jedinou lokalitou a že je mnoho dalších, kde jak mráveniště, tak mudrá se může žít. A tehdy se vyslovil, protože není nutné tu lokalitu stanovit jako naturovou. Co se změnilo od tyho? Probíhal dál monitoring, to určitě proběhlo několik biogeografických seminářů, což jsou jednání jaksi za účasti kompetentních lidí z komise a jejich agentury pro ochranu přírody, budu to volně překládat, tak jako je naše agentura pro ochranu přírody. Já znám výstupy z těchto jednání, opakovaně pokládáno, že to je ta evropsky významná lokalita a omlouvám se a neznám, co jste citoval výstup Laca Mika před 10 lety, tak to dávám takhle si na vysvětlenou z mého pohledu. Já pracuji s tím, co mám v deskách, které jsem převzal Natura 2000 v České republice. Dobrá, děkuji. Takže děkujeme panu náměstkovi, že teda vážil svůj čas, přestože je to takové rychlosti všechno, nedá se nic dělat, takový už je svět. Gratuluju ministerstvu, že se teda podařilo vlastně vybojovat to Labské údolí, nebylo to vůbec jednoduché a zvlášť vy jste s tím měl jistě spousta práce a problémů. A doufám, že se zase příště uvidíme. Chtěl jsem jenom nabídnout, nebo prostě až bude ten akční plán v nějakém stádiu, jestli by bylo možné, aby prostě i členové studie se mohli k tomu jako vyjádřit. Nebo dobře, hračovat. Ze své pozice komunikací. Jenom mám jednu připomínku, byla jsem včera na besedě nebo na takovém povídání, kde byl východočeský vodovody a kanalizace a povodí Labe. A tam si pánové stěžovali na ministerstvo životního prostředí, proto to říkám, že tak, jak jste říkal, že v momentě, kdy budou ohroženy zdroje pitné vody, schválí se všechno. Takže tvrdili, že není dostatečně opatřená legislativa kolem podzemní vody. Čili plédovali, celé plén plédovalo, aby se ministerstvo zasadilo o to, aby se lépe chránili zdroje pitné vody, nepovolovala se všude tepelná čerpadla, těžba břidlicového plynu, že potom skutečně může nastat situace, že bude nedostatek pitné vody, budou se stavět přehrady. To jenom je taková připomínka, když už jsem tady, tak toho důležit. Já se nechci vyvlékat, byť se dělíme nějak kompetenčně s paní kolegyní Peštovou, mě hodně zajímají ty povrchové vody v krajině, ty podzemní, to je její téma spíš a tam samozřejmě přichází do debaty například zvýšení poplatků, což je, my děláme hodně nepopulárních věcí, to podívejte se, ona ta Natura taky není moc populární, jsme ti škodiči a ano, já jsem si to užil v loňském roce, to byl rok Natury a teď je to rok toho NAPU, Národní akční plán. Ale
tak já vám úplně přesně neodpovím. Ale paní, samozřejmě souhlas. Takže nám to jistě potom souhlas. Je tady paní kolegyně zastupující pana ředitele Nistlera, který pracuje dnes v Rakousku. Jinak by tady byl, ale zřejmě mohly taky konsekvence rozkázníce o vodách třeba. Ale je tady kompetentní zástupce rezortu, takže odpoví. Ano, my samozřejmě, to bych popřel všechno, co jsem tady řekl, to nebyla fráze, prostě my ještě nemáme, co bychom předložili. Ano, je to dost složité, že formulujeme v těch pracovních skupinách indikátory, způsoby vyhodnocování, metody a tak dál. A to dítě se rodí, ještě se narodil ten první text, který by byl vůbec slušné předložit k posuzování a k připomínkování před vlastním meziresortním připomínkovým řízením, které začne v září. Ale musí ten text být zpracováván v široké debatě spolupráci, protože přijít s ním jako resort, být z pracovních skupin v září, tak já nejsem, předjímám, ale nějakou zkušenost mám, nejsem schopen někdy v listopadu, protože to nemusí jít na poprvní, a přinést jednatelný dokument v deskách a dát ho panu ministrovi Brabcovi. Zatímco jsem, krom oné natury, tedy té výjimka, která protože pravidlo, a ještě tam byly brdy, konflikt s jedním panem ministrem, který chtěl těžit zlato, tak asi těch 16 dokumentů do vlády těžkých, tak jsem přinesl jaksi po vyjednávání z rezorty a bez rozporu. Já si myslím, že i tento materiál, velmi těžký, musí takovou cestou trpělivé debaty a nějakého kompromisu, který ale nebude mít ten kompromis negativní vlivy na vývoj v české krajině. To tady říkám zřetelně. Děkuji. Takže my naopak děkujeme a přejeme hodně zdaru. Takže a nyní bych poprosil zástupce druhého rezortu, pana doktora Pavla Pumčokáře z Ministerstva zemědělství, který nám řekne opatření k omezení hydrologických extrémů, přírodě blízká opatření nebo vodní nádrže. Já si budu klikat. Dobré odpoledne, dámy a pánové, tak očekávám lehký úkol, protože nálada bude jednoznačná. Nicméně já bych chtěl hájit určitou vizi toho, že voda v krajině je bez pochyby významná, důležitá. Pan náměstek Dolejský to zmínil, že v podstatě není v zásadním rozporu, aby bylo více vody v krajině, aby se zlepšilo hospodaření. Ale jak já říkám velmi zkratkovitě, vodu z půdy do trubek nedostanete. Čili nejde jen o pitnou vodu, ale rád bych upozornil, že jde i o energetiku, protože jistě víte, že všechny elektrárny se staví zejména s ohledem na dostupnost dostatečného vodního zdroje na chlazení. Abych to nějak zarámoval, tak víte, že změna klimatu u nás hrozí. Někteří, například Čeglou, říká, že to je mezi plus 1,5 až plus 4,5 stupně do roku 2100. A já si myslím, že ani nemusíme se obávat tak změny klimatu jako fluktuaci klimatických změn a výskyt hydrologických extrémů, které v posledních 25 letech označily nebo ovlivnily naše životy a vodní zdroje. Vidíte, že od roku 1997 9 povodní, z toho 6 katastrofických. Sucho zatím udeřilo jen dvakrát. Ta půlka je první polovina roku 2014. A když se koukneme na regionální, a tady kolega Hlaváček už mi ukazuje, sucha bylo mnohem víc. Já mluvím o suchu, které postihlo většinu území. Takže máme s tím co dělat, protože území České republiky, jak víte, je sklonité, veškerá voda prakticky odtéká do sousedních zemí a ty přístupy, jak se bránit tomu, že voda ubývá, není jenom retardace vody v krajině, ale trochu změnit náhled na povodně, tak jako to dělají v zemích, které jsou suchem pravidelně ohrožovány, nemusím začít Izraelem, ale můžu skončit u Turecka. Prostě překlenutí sucha je možné docílit toho, že zachytit povodňové akumulace a pak to udělat. Ostatně naši
naši předkové to už dávno dělali, v roce 1906 už existovalo více jak 60 nádrží, které měly přes milion kubíků akumulace. Čili tehdy krajina byla určitě na tom líp, přesto povodně jarní hrozily a byly využity. Čili svědčí o tom nejenom tato zkušenost, ale to, že výzkumný ústav vodohospodářský je starší než ústavy tohoto typu, které jsou v Holandsku, což Holanděni obtížně snášejí tuto argumentaci, nicméně je to pravda. A Masaryk a jeho vláda, výzkumný ústav hydrologický, následně hydrotechnický, měli dva úkoly. Kolik vody vlastně máme k dispozici a když nám odtéká, jak to udělat, abychom si ji zadrželi. To jsou principy, které lze aplikovat i na hlavní výstupy scénářů. Celkový úhrn srážek se příliš nezmění, dramaticky se změní jejich distribuce. Zapomeňte na průměry, říkají všichni hydrologové, rozhodnou extrém. Povodně sucha. A začínáme to pocitovat. Jestli to je trvalá změna klimatu a v roce 2028 až 30 slavný panel ICCP řekne, jo, je to změna klimatu, nebo ne. Nám to příliš nepomůže ani neuškodí, protože my tu změnu klimatu tady pociťujeme, i kdyby to byla jenom perioda. Potud musím konstatovat, že i když si všichni myslí, co máme mnoho nádrží těch významných, je 165, víte, že 48 je pro vodárenské využití, tak když se podíváme na to, jak jsou naplněny povolené odběry pro případ, že bude jen průměrný výskyt změny klimatu, tak zjistíte, že mezi 30 až 70% těch odběrů nebude splněno, pokud ta klimatická změna opravdu přijde. Jinými slovy, budeme nejenom muset šetřit, a ono šetřit u nás je problém, když jsme snížili spotřeby vody na polovinu od roku 90, ale budeme se muset asi porozhlednout, jestli opravdu ty vodní zdroje jsou dostatečné nebo ne. Já jsem donedávna vykládal, že povodí Odry, které má propojeno vodohospodářské systémy, je na tom úplně nejlíp, to se nemusí bát, až při tom nejhorším scénáři by mělo problém. Hele, v loňském roce to sucho bylo takové, že povodí Odry mělo jako první největší problém s vodou a jedna nádrž. Nejenom proto. Ne, no hlavně, to nemáte pravdu, jo. Musíme se na to nemluvit po dílčích informacích. Prostě některé nádrže byly na doraz a to, že ohrozily dokonce některé výroby a mohly by způsobit nezaměstnanost, to tam nikdo, to tady v Praze nikdo necítí, samozřejmě. Za to ty lokální lidi z toho obavu mají. Jinými slovy, my si myslíme, že zadržování vody v krajině je v pořádku. Problém je v tom, jak tu vodu v krajině nejenom kvantifikovat, ale jakkoliv z ní bude disponibilní vodním zdrojem k hospodářskému využití. K lazení, k pití, možná závlaha, budou-li potřeba. A to je problém. Čili když se na to podíváme, tak na otázky, ty dvě, které jsou tam červeně, mi zatím nikdo neodpověděl a jediná odpověď, kterou jsem zaznamenal před týdnem, bylo, tak si to vy vodohospodáři spočítejte. Já bych to očekával z druhé strany. Když se podívám na akumulaci vody v přehradních nádržích, tak nutná je objemy a jejich využitelnost lze kvantifikovat. Jde o vodní zdroje k udržitelnosti života, to jsem tady správně ve vaší společnosti, a hlavně nikdo z vodohospodářů neumezuje žádná opatření pro retenci vody v krajině. Naopak, myslím, že je to v pořádku, protože řada vodních toků nemá možnost nalepšovat a ten průtok by se tam měl udržet, chceme-li faunu, floru udržet nadále. Jinými slovy, některá z těch tvrzení se nezakládají zcela na reálném podkladu. Já o suchu tady bohužel nic takového nemám, ale o povodních ano. Toto je, prosím, výsledek analýzy v povodí Rýna. Profesor Gise z Mnichova udělal přehled toho, jak některá opatření mohou snížit úroveň hladiny povodně, když se aplikují za uvedené prostředky. Tak nechci zdržovat, ale vidíte, že 8,4 miliardy euro snížilo o 10%, 1,45, když se reaktivovaly záplavová území, až 25%, a technická opatření za jednu osminu toho, co stála ta přírodě blízka, až o 60%. Tím netvrdím, že se nemají dělat ta přírodě blízka,
ale je otázka, jestli je budeme moct dělat v rozsahu, který to sníží tolik, anebo jestli je to vůbec možné. Jinými slovy, varuji před tím, aby se, což je velmi, velmi logické, aby se řeklo, přírodně blízká opatření zajistí ochranu před povodněmi i před suchem, a vy neotravujte, technici, technokrati, přestaňte plánovat, že někde je území, kde by se dala voda akumulovat. Já proti tomu ze zásady jsem, většina obyvatel vždycky říká, ten stát neví, co by chtěl. Nejlevnější adaptační opatření je prostě rezerva pro možnost akumulace vody. Jen to, že tam budu hájit území, aby se tam nezastavilo a neskomplikoval se budoucí vývoj. Výsledek byl po 40 letech hájení těchto území, že se tam vyskytly významné druhy rostlin živočichů, což paradoxně vede k tomu, že teda žádné hájení nebude. Tak já se omlouvám, to je přístup, teda myslím si, racionální z našeho pohledu. Takže rozumným řešením by bylo přírodně blízká opatření, rozvoj, rozvolnění, zemědělská produkce zpět do normálních kolejí z remízky s omezením eroze, ale zároveň pro zajištění dostupnosti zdrojů, které budou mít možnost kvantifikovat, zajistit, udržet a v časově dohledné době se bez nádrží neobejde. A proč ty nevládní organizace a novináři jsou tak, a hlavně dokonce i lokální místní zastupitelstva, jsou tak proti tomu? No samozřejmě, někdo tam má chatu, jiný tam chce mít stavební území. Prostě těch je celá řada těch argumentů. A oni se dobře poslouchají. Udělejte to tak, jak říkají přírodně blízkými opatření, nemusím dělat nic, chata mi zůstane, všechno bude v pořádku. A to si nemyslím, že je dobře podporovat. Děkuju. Takže já děkuji panu doktoru Punčokárovi, že se zde nebál vystoupit takto provokativně. Doufám, že to vzbudí velkou diskuzi, protože nás učili, že se má začínat učit. No, ale to necháme potom na diskuzi. A teď bych poprosil pana inženýra Václava Hlaváčka, který je viceprezidentem Agrární komory České republiky, který nám řekne problematice sucha z pohledu zemědělců a on to má zažitý, protože na Jižní Moravě má latifundie. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Rád jsem přišel, protože si myslím, že voda je limitující faktor života jako takového, nejenom nás zemědělců, ale každého z nás. A kolem vody chodím v podstatě celý svůj aktivní život, protože, jak už tady bylo řečeno, žijí celý svůj život na Jižní Moravě a Jižní Morava má s tím suchem problémy od jak živa. Problém je, že to sucho se násobí a rozšiřuje se a mám pocit, že se kolem toho jenom vedou dlouhé, dalekosáhlé debaty a málo se dělá. Musím korektně přiznat, že v poslední dobu se tím začíná vláda vážně zabývat a to proto, jak už tady můj předřečník uvedl, to sucho zasáhlo průmysl a především na severní Moravě. Tomu nikdo nevěřil a já jako zemědělec vím, opaváci, to je malá Hana, vždycky říkali vy blbci na Jižní Moravě, naučte se pěstovat řepu. Když to neumíte, nedělejte to. U nás 150-200 metráků po hektaru byly běžné výnosy. U nich pod 500 tun považovali za špatný výnos. Loňský rok je vyučil. Docílili 120, 130, 150 metráků a divili se. Tak jsem jim na oplátku řekl, vy blbci, naučte se to dělat. A dokud to nedopadne na každého z nás, ten problém s tou vodou, tak se domníváme, že to není problém, že to není třeba řešit.
a proč se tím zabývat. A protože jsem 9,5 roku velel v agrární komoře a prožil jsem první povodně na území České republiky po roce 90, to byl rok 97, na Moravě s tehdejším ministrem Josefem Luxem, kdy jsme chodili po těch polích, po těch zemědělcích, po těch rodinách, zejména v troubkách, a když vidíte 12 metrů vysokou pyramidu z mrtvých těl kuřat a dalších hospodářských zvířat, tak těžko odpovídáte na ty otázky, které padají. A zemědělcům se vyčítá, že největším nepřítelem sedláku je počasí, že buď máme moc vody, nebo máme vody. A tak, jak tady bylo řečeno, ta voda zkrátka rozhodne o tom, jaká kvalita našeho života bude. Nejenom, kolik tu bude zemědělské produkce, průmyslové produkce a tak dále, ale vůbec, jaká kvalita života tady bude, jaká bude dostupnost potravin, jaká bude krajina, co bude poskytovat, zdali nám bude poskytovat také příjemný pobyt, rekreaci a tak dále. A tím já bych se nechtěl zabývat. Já bych se chtěl zabývat, co se stalo potom v roce 90. To zemědělství prošlo nejenom organizačními změnami, jako je transformace, privatizace, restituce a tak dále, ale vstupem do Evropské unie se zásadním způsobem změnila struktura pěstovaných plodin na půdě. My dneska nepěstujeme pícniny, zeleninu. A ty pícniny sehrávaly rozhodující roli při zadržení vody v půdě. Půda to je houba. Ta má obrovskou nasávací schopnost za předpokladu, že je mi dostatek organické hmoty. My jsme přestali chovat hospodářská zvířata a dá se říct, že letošní rok bude prahovým rokem, zdali tu vůbec zůstane nějaká živočišná výroba. To není nic pesimistického, to je tvrdá realita, s kterou se potkáváme a setkáváme, a já říkám, že ten skot potřebujeme pro tu organickou hmotu. My musíme do té půdy vracet to, co z ní bereme, a zachovat její přirozené vlastnosti, aby ta půda tu vodu byla schopna jímat. Druhá věc, která se změnila, tak způsob zpracování té půdy. Dnešní technologie tu půdu rozbíjí až na prach. Ono to hezky, když jedete autem, tak to nádherně vypadá. Je to rovný, je to zahradnická úprava. Ale to pokládám já za špatně, protože sebemenší srážka znamená, že ta půda se sleje a vytvoří se na ní taková 1,5-2 cm krusta, a dojde-li srážka 15-20 mm, tak to zkrátka odjede. A tím se násobí ta vodní eroze. A tím dochází k obrovské degradaci půdy. Druhý problém, který je, tak se zvyšují, i když my to nevnímáme jako občané, jako konzumenti, jako spotřebitelé, že se nám zvyšuje průměrná denní i noční teplota a že dochází k přehřátí té svrchní části ornice 5-10 cm. Pokud je v ní organická hmota mělce zapravená, tak ta zhoří, ta sublimuje. A další věc, že ta půda ztrácí mikrobiální život, protože odumírají mikroorganismy, ty nejsou stavěny na ty vysoké teploty a ta půda se stává mrtvou. A pak ta degradace zkrátka rychle postupuje a pak jsou s tím ty problémy, které jsou. A toto všechno je násobené těmi extrémy hydrometeorologickými, o kterých tady hovořil doktor Punčochář, že zkrátka nám se ten objem srážek za ten rok plus minus nemění.
Ale co se změnilo? Rozloženost těch srážek. Nám ty srážky někdy vypadávají za jeden, dva srážkové dny v roce. A to jsou sekundové, přívalové srážky, které působí devastačně. A proti tomu není žádná ochrana. A protože zkrátka s tímto stavem nejsme spokojeni, protože nás to trápí, protože nás to, řekl bych, likviduje a nejsme k tomu lhostejní, tak jsme se rozhodli začít s tím něco dělat a v roce 2014 jsme dali dohromady tým odborníků v rámci vědecké a výzkumné a dohodli jsme se na tom, že tento problém budeme řešit formou zpracování generelu vodního hospodářství krajiny. Koordinátorem je Státní pozemkový úřad a spolupracujícími institucemi je Akademie věd České republiky, ten Ústav globálních změn, dále pak Mendelova univerzita, Vysoké učení technické, Ústav vodního hospodářství krajiny, Výzkumný ústav vodohospodářský, Český hydrometeorologický ústav povodí, Výzkumný ústav meliorací ochrany půd, Výzkumný ústav rostlinné výroby a další spolupracující instituce. A prvním výstupem toho generelu je vymezení extrémně ohrožených území suchem v rámci celé České republiky a těch území je přes 1100 katastrálních území v rámci celé České republiky. A dá se říct, že ten stupeň ohrození je mimořádný, extrémní a hledat řešení nebude jednoduché. Generál pokračuje v druhé etapě, kdy se vybrali demonstrační území. V současné době by mělo být do konce tohoto měsíce vyhodnoceny dva podniky. Jeden je na území Moravského kraje, zemědělské družstvo Bulhary, a druhé je na rozhraní Středočeského a Ústeckého kraje Agrozvraný, kde pracovníci připravují soubor adaptačních opatření, které by měly eliminovat ten stávající negativní stav. Já osobně se domnívám, že to nejpodstatnější, co je potřeba udělat, abychom zvýšili na maximum možného, to znamená využít tu přirozenou jímavost půdy, tak bychom měli se vrátit ke střídání plodin, ke změně stávající nevyhodné struktury rostlinné výroby a posílit živočišnou výrobu, zejména s cílem zvýšení ploch pěstování písnin na orné půdě a také vyšší podíl živočišné výroby zatížení na jeden hektar, tak jak je to všude jinde ve světě. To je opatření, které jde udělat rychle, snadno, bez peněz, ale má to jeden háček. Když budeme chovat zvířata, co budeme dělat s tou produkcí mléka, co budeme dělat s tou produkcí masa a tak dále. My jsme totiž ztratili domácí trh. To málo, co vyrábíme, tak nemáme kde uplatnit, protože tento trh je nasycen produkty zemí EU 15. A to prostřednictvím národních řetězců. Aby jsme my mohli se vrátit té původní tradiční skladbě zemědělské produkce, k tomu potřebujeme legislativu, a to je marketingový fond. Abychom ovlivnili a vychovali naše spotřebitele, aby konzumovali naše produkty, tak jak je to u našich sousedů. Já jsem byl na Rozumech v Rakousku. Rakouský ministr mě řekl: Hlaváčku, teď se podívám na hodinky,
ty si myslíš, že teď ten malý Rakušan, co se narodil v té porodnici ve Vídni, má zakódováno v genech, že bude po té, co bude vnímat svět, konzumovat jen to, co se vypěstuje tady v Rakousku. A že ten Čech, který se narodil v Brně, to tam nemá. Pardon. A debata dopadla jak? Říká, mně to stojí 1,5 miliardy, abych z něho udělal nacionalistu, který bude konzumovat to, co se tady v Rakousku vyprodukuje. A víte, čeho docílili? 92% zemědělských produktů a potravinářských produktů vyrobených, vyprodukovaných na území Rakouska skonzumují samotní Rakušané. A my máme zkušenost obdobnou u vína. Vinařský fond, zkrátka, působí tady více jak 15 let a je to jediné odvětví, které neprožívá žádnou krizi. Když vemu dneska mléčnou krizi, vepřové maso, my jsme závislí na dovozech u vepřového masa přes 70%. Pokládáte to za normální? Já ne. Já si myslím, že je tady něco nenormálního. A přitom bychom mohli vyřešit spoustu věcí, aniž by nás to něco mimořádného stálo. Jasně, já budu končit. Já ještě chci se dostat k tomu, co tady řekl doktor. Já si myslím, že my nemůžeme, aspoň já se domnívám, a moje zkušenost je, se zhodnout, že jenom jedno opatření to vyřeší. To musí být soubor různorodých, malých, středních, velkých opatření, který ten problém budou řešit. A neobejde se to ani bez těch velkých přehrad. Děkuju. Já děkuji inženýru Hlaváčkovi, který nám vysvětlil tu situaci zemědělství, což my lesbíci nedokážeme vnímat, když vy tam žijete den o denně. A teď bych poprosil inženýra Tomáše Justa, který je vedoucí péče o krajinu a OPK v Střední Čechy, a řekne nám stavu korit vodních toků ve stavu suchu a povodním, revitalizaci, renaturaci, ekologicky orientovanou správu vodních toků. Dobrý den, no tak do 8 minut se to nevejde, tak já než se dostanu k tomu svému dílčímu tématu vodních toků, tak si neodpustím takovou obecnější trochu diletantskou poznámku. Pan inženýr Hlaváček tady řekl zcela zásadní věci, za to se stavím. Teďka každý týden se schází tady nějaká konference, kde vítězíme nad suchem, povodněmi, do značné míry ty samý tam pořád, těm samým říkáme to samé, ale přeci jenom k něčemu už se to posouvá, už tam jako celkem zřetelně, a pan inženýr Hlaváček to řekl také, vychází ten zásadní vodohospodářský problém naší krajiny, to je poškození vodohospodářských vlastností půd. A tam je ten začátek. A měli bychom se ptát, jak tedy vlastně vypadají a jak fungují ty základní systémové nástroje, kterými stát chce nebo může působit na tuto oblast. Teď nemyslím nějaké třeba dotace, když někdo si usmyslí nesystémově, že někde postaví nějaký rybníček nebo nějaké to přírodě blízké opatření, nějakou mezičku. To ne, já myslím ty základní velké peníze, které systémově a plošně jdou do zcela základní zemědělské výroby. Když jedete po Bavorsku, no tak si všimnete toho, že skutečně třeba nivy jsou z velké části zatravněné. To není proto, že by tam někdo přikázal těm zemědělcům, ale protože k tomu je vede nějaká ta pobídková dotační a já nevím, jaká ještě politika, která je zřejmě dlouhodobě vodohospodářsky relativně příznivě nastavena.
No takže teď a můžeme grilovat pana doktora Půčocha, že tady máme, jako, kam tady u nás dospělo ministerstvo zemědělství, které já nevím 25 nebo kolik let má tu zásadní silnou pozici ve vodním hospodářství, nakolik dokázalo nastavit tyhle ty systémové nástroje. A teď k těm vodním tokům, tady v tom krátkém čase skutečně se dá jenom velmi málo, takže já řeknu, že samozřejmě třeba revitalizace vodních toků nebo obecně jejich přírodňování není něco, čím bychom tu válku vyhráli, jenom to je dílčí záležitost, ale mrzí mě, když jako někdy se setkávám s výrazným podceňováním této oblasti. Tak například minulý týden byl takový hezký seminář na Rakovnicku, v Rakovnice, tam to místní sucho, že to je zajímavé téma dneska, a zaznělo tam, že někdo spočítal, že ty minimální odtoky z povodí, což je jedno z kritérií, podle kterých se hodnotí sucho, že minimální odtoky z povodí, ta přírodě blízká opatření, revitalizace a tak, mohou ovlivnit v podstatě minimálně. No já jsem na to reagoval tím, že jako tady samozřejmě asi nějakou akumulaci pro dobu sucha zásadním způsobem neovlivníme ve srovnání s tím, co nám chybí právě v půdách. Ale to sucho má i další rozměry. Sucho má třeba ekologický rozměr, jak bude přežívat biota vodního toku. No a tam, jako jestli to koryto je nějaké redukované, narovnané, vydlážděné, anebo přírodě blízké, tam to už hraje velký rozdíl. Co se týče povodní, tak často nám někdo tady spočítá, nevím, že revitalizace na transformaci povodňového průtoku má vliv v řádech 10%. Pak zjistíte třeba, že ten počítačový model, na kterém to mordovali, takže pracoval tak, že třeba to koryto sklikatili, ale už nevěděli, že při revitalizaci se má i významně změlčit, sploštit, no pak samozřejmě to vychází jinak. Takže já bych tady nějak těch několik minut vyplnil, tak vám chci ukázat, jak může vypadat skutečně velká a jako opravdu vodohospodářsky, ekologicky velmi zajímavá revitalizace. Je to revitalizace, která před několika lety byla provedena v Bádensku-Württembersku na nesplavném Dunaji nad Ulmem, či to je řeka podobná našim poměrům, není to teda žádná řeka alpského charakteru. A když popojedeme dále, tak tady máme obrázek, to vypadá jako naše Sázava, tak docela pěkně, nicméně je to stav po technické úpravě, už starší. Koryto je napřímené, to je to technické koryto, napřímené, nepřirozeně kapacitní, nepřirozeně zahloubené, i se tam někde skrývá jakési staré opevnění. S tímhle korytem tam začaly pociťovat různé problémy, příliš rychlý průběh povodňových vln, vlastně to koryto mělo zrychlující účinky, a za sucha potom nepříjemný pokles nivní mělké podzemní vody, což vedlo i k problémům ve studních v okolních obcích a tak dále. Oni tam původně začali připravovat výstavbu nějaké, správně se tomu neříká poldru, ale suché nádrže. Pro tu suchou nádrž stát tam povykupoval rozsáhlé pozemky, vlastně to, co tady vidíme, to nivní území. Pak ale nějak vyhodnotili, a to by možná bylo zajímavé znát detaily tohoto hodnocení, že stavba té suché nádrže by nebyla efektivní. Tak to na několik let zarazili a pak provedli revitalizaci. Tady vidíte, v čem ta revitalizace spočívala, vytvoření vlastně nového nebo staronového koryta, které výrazně se přibližuje přírodě. Mimo jiné je výrazně mělčí než to původní, takže pak tady na dolním okraji té revitalizace je masivní balvanitá rampa, která vyrovnává ten výškový rozdíl. Tady ještě nahodře si všimněte, to je z dob římských největší městské sídlo severně od hranic Říše Římské, kde dneska tedy roste zajímavý
zajímavý archeologický skanzen. Můžeme? Ale děkuju. Tak, tohle je ta balvanitá rampa na dolním okraji, která je postavená tak, aby byla prostupná pro rybičky. No a tady už se můžeme kochat těmi rozkladitými a velmi, velmi členitými tvary nového koryta. Třeba jedna zajímavost, nevysadili tam ani jeden stromeček, to všechno se nechává na přírodě, naplavené vrbové větvičky časem zakoření. Naopak si tam trošku hráli s instalacemi nějaké mrtvé dřevní hmoty, to je tady na tomhle obrázku, i když i němečtí vodohospodáři mají stejné problémy jako my tady, že ještě leckdo se toho bojí a všelijak tu dřevní hmotu zavrhuje. Můžeme dále? Tak, velmi, velmi členité tvary byly vytvořeny už ke dní kolaudace, samozřejmě s tím, že první větší voda to zase předělá nějak jinak, ostrůvek zanikne, objeví se někde jinde, no ale proč to teda neudělat hned na začátek pěkně. Zcela určitě tohleto prostředí nabízí jako velkou rozmanitost stanovišť, jsou tam třeba různě tvarované pasáže břehů od povlovných štěrkových lavic až po břehy dramaticky erozně se vyvíjející, jsou tam různé hloubky vody, byla podporována různost směrů, proudění a tak dále. Tamhle na tom obrázku nahoře vidíme jakousi podivnou stavbičku, to je replika toho keltského opevnění z dob římských, tam právě roste skanzen. Můžeme dále? No, takže já nevím, třeba ty štěrkové povrchy ovlivňované povodněmi, to v kulturní krajině je nedostatková záležitost, takže to je potřeba podporovat i já nevím, z hlediska entomologického, botanického a tak dále. Tak, investorem bylo vládní prezidium Tübingen, takže to je asi něco jako tam zemská vláda a zajímavé, že na to čerpali z nějakého zemědělského fondu. Tady takový postranní záliv vymodelovali, vzadu roste to keltské město. Tak a tady, to, když už jsem tam byl, tak jsem zajel i do toho keltského skanzenu, vyfotografoval jsem tam takovýhle hezký modílek, jak někdy v těch nejlepších dobách tam to keltské město vypadalo a jak i zhruba mohl vypadat Dunaj, na který tam ti staří stateční Keltové hleděli. A no takhle ještě ano. No a dneska, když se podíváte z toho opevnění, z té repliky, tak uvidíte zase kus Dunaje, který vypadá docela podobně, jak mohl vypadat v těch dobách keltských. Takže to má i ten kulturně historický rozměr. Děkuji vám. Takže já děkuji panu inženýrovi Justovi za takovou názornou ukázku, jak prostě jde udělat taková revitalizace do konce Dunaje v horovním toku. A teďko bych poprosil paní docentku Alenu Salašovou z Mendelovy univerzity v Brně, která nám řekne něco ke krajinné politice, kdy se bude stát za regulace nebo podpora procesu v krajině. Dobrý deň, vážení priatelia. U nás na Morave hovoríme aj po slovensky. Dúfam, že to nebude robiť problém ani v Prahe. Ďakujem. Ja sa priznám, že som si dovolila predsa trošku provokatívne téma. Je to panel, tak poďme diskutovať, poďme sa dohadovať. Do začiatku som dala názov, ktorý tu na ako trošku zasniel a možno zapadol. Zmienil ho pán námestok Dolejský. To je krajina politika, aneb víme, co chceme. Respektíve máme problém, ale je nám vôbec jasné, ako ho chceme riešiť. Pretože samozrejme každá alternatíva, každé riešenie má svoje plusy a mínusy.
A ja zatiaľ nemám pocit, že by sme úplne na férovku zvažovali všetky alternatívy a porovnávali ich medzi sebou a hľadali skutočne to optimálne, alebo ak chcete to udržateľné riešenie v našej krajine. Takže ja si dovolím možno v tejto chvíľke trošku potrhnúť skôr to dlhodobé riešenie problémov. To, že tu máme klimatickú zmenu, už myslím okrem profesora Klauza, o tom nepochybuje asi nikto. Diagramy to jednoznačne ukazujú. Bohužiaľ sa trošku líšia scénáre, čo nás čaká, respektíve ako veľký ten problém v skutočnosti bude. A to si myslím, že tiež by asi sme nemuseli riešiť teraz v tejto chvíli, pretože vieme jediné, dobre už bolo. Teraz v podstate žijeme v dobe klimatickej zmeny, ktorá sa skutočne vyznačuje tými obrovskými rozdielmi a má tie posledky, ktoré má. Diskutuje sa to pomerne dosť v médiách, ale si myslím, že trošku menej sa hovorí o tom, čím my zhoršujeme dopady klimatickej zmeny území, respektíve ako my svojim chovaním a využívaním krajiny vlastne si ten problém zväčšujeme alebo prípadne zmenšujeme. Ja by som si dovolila poďakovať predrečníkom, lebo niektoré veci už zmienili. Obrovské regulácie vodných režimov, ktoré sme si tu robili počas komunizmu, skrátenie riečných tokov, ich napriamenie, urychluje odtok vody z krajiny. Čo robí paradoxne problém, jak v priebehu povodní, tak v priebehu sucha. To znamená, to je prvý problém. Druhý problém už tu bol tiež zmienený, je vidieť na tom druhom obrázku, a to je kondícia našich pôd. Zemědělské pôdy v Českej republike napriek všetkým investíciám, ktoré do nich idú, zhoršujú svoj stav, zhoršujú svoju kondíciu. Prejavuje sa to okrem iného práve v tom, že znižujú schopnosť retencie vody, to znamená, nedokážu plniť tú funkciu houby, tak ako o tom krásne hovoril pan inžinier predo mnou. No a ja si dovolím možná ešte zmieniť jednu vec, ktorá tu nám ešte dneska nezaznela, a to je to, že my nie len, že sa nevieme chovať v poľnohospodárskej pôde, ale my si ju betonujeme, zastavujeme, a pretože máme mrazivé zimy, tak sme nutení vlastne veškerú vodu, ktorá dopadne na stavebné konštrukcie, tak musíme odrénovať a odviesť čo najrychlejšie do kanálu, aby nám tie betóny k zime nepokraskali. Takže to je jeden z ďalších veľkých problémov, ktoré tú situáciu zhoršujú. Človek by povedal, že sa o tom diskutuje už pomerne dlho, od začiatku 90. rokov. Ja si dovolím pripomenúť nádherné odborné debaty a predovšetkým prekrásne postavený vládny program revitalizácie říčných systémů, ktorý sme tu mali a ktorý nám skutočne všade v Európe závideli, pretože bol veľmi pokrokový a veľmi ambiciózny. Dneska možná na ňo trošku zabudáme. Čo robíme v krajine? Toto je jedna ukážka za všetkých. No, staviame predovšetkým. A pretože staviame skladovacie prístory, staviame mohutné komplexy, pretože Česká republika je skladovým centrom celej Európy, tak potrebujeme samozrejme rovinu, ideálnu rovinu. A ideálnu rovinu väčšinou v našich podmienkách nájdete pri rieke, na starých riečných trasách. Takže tu nám máte príklad z nivy rieky Moravy. Mesto Holešov, tá oranžová plocha je pripravovaná priemyselná zóna. Keď sa na to pozriete, je to úplne rovnaká výmera, ako má celé mesto. A to je jeden skutočne z mála príkladov takých, je u nás to možné. Symbol Českej republiky, Český ráj. Tu nám vidíte mapu, kde sú naklikané červenou farbou súčasne zastavané územia, modrou farbou pripravované k zástavbe práve podľa územných plánov. Krásne vidíme úžasný fenomén Českej republiky. Za prvé, že každý územný plán, ktorý je plánovaný zhruba na 10 až 15 rokov, plánuje minimálne 100% náraz zástavby. Pritom sa počet obyvateľov nezvyšuje. A všimnite si ďalší fenomén, tie mesta sa nám zlievajú dohromady, to znamená, vytvárajú nám permanentnú zástavbu, zase väčšinou koncentrovanú pri rieke. Tak.
Takže v suburbie vlastně poznáte všetci, nie sú len mestským fenoménom. Tvrdí sa, že Praha má šírku suburbanej zóny okolo celého mesta v hĺbke asi 30 km kolem. Dnes ta suburbie nájdeme v každej chákao, v každej dedine, bo každý starosta si praje mať priemyselnú zónu. Samozrejme, tento spôsob chovania nám zhoršuje samozrejme situáciu. My na ňu reagujeme po povodní tak, že staviame väčšie hrádze a chceme ešte viacej regulovať. Pokiaľ máme sucho, máme tendenciu zase akumulovať tú vodu do technických nádrží, pretože im veríme. To je niečo, čo sme sa tu naučili za posledné 10 ročia. Je pravda, že tieto diela zdanlivo vytvoria veľký objem záchytnej vody, akumulačnej vody. Problém ale je, že ich môžeme umiestniť len niekde. To je prvý problém. A druhý problém je, že máme celý rad negatívnych dopadov, ktoré s týmito stavbami samozrejme súvisia. To znamená, u týchto stavieb je práve vidieť, že je niečo za niečo. Musíme vysťahovať ľudí, musíme zregulovať všetky ďalšie prítoky a podobne. To znamená, my vlastne iba prehlbujeme tie dôsledky vlastne dané reguláciami. Môžeme ďalej? Samozrejme sú vodné nádrže, ktoré mali ambíciu byť ukážkovými projektami. Tu máte jednu z posledných vodných nádrží budovaných za socializmu, ešte Československá Liptovská Mara medzi Vysokými a Nízkymi Tatrami. Dlho to vyzeralo, že to možná bude ukážkový projekt. Nestalo sa tak, možno? Toto je Liptovská Mara dneska, to znamená, samozrejme, voda je atraktor obrovský pre ľudí. Vzniká obrovská tendencia zastavovať vlastne celé príbrežné časti na úkor vegetácie, na úkor mokrádi, litorálnej zóny a podobne. To znamená, vodné dielo nie je vždy záruka toho, že skutočne nám vyrieši jeden problém a ďalšie už neprinesie. Takže tu nám vidíte práve jeden z mnoha. Aby sme neboli len na Slovensku Nové Mlyny, podľa mňa odstrašujúci príklad, ako nemá byť postavené vodné dielo, takže zase vidíte tendenciu zastavovať kol dokola, kol kolem, takýmito slemovými rekreačnými zónami. A Šance, padli tu na dneska, sama si hovorím, je vodná nádrž tým jediným riešením. Samozrejme potrebujeme ich, ale myslím si, že by mali byť tým krajným riešením. Mali by sme k nim pristupovať, až keď zlyhajú úplne všetky opatrenia, ktoré potrebujeme urobiť v krajine. Čo nám pomôže vodná nádrž, keď nezaprší? Nepoznám väčšie riziko pri povodni, než je preplnená vodná nádrž. A vieme sami dobre, že vodné nádrže sa preplňovali. Takže ani to nie je záruka ochrany pred povodňou. Tak, a myslím si, že konečne už by aj Česká republika mala začať diskutovať o probléme skutočne v tej rovine adaptácie. Toho, že musíme zmeniť totálne myslenie a musíme pristúpiť na úplne iné scenáre. Tých modelov, ako budovať, alebo ako využívať krajinu, je strašne veľa. O tých malých jemných opatrení, o ktorých hovorili kolegovia, ja si dovolím ukázať nejaké urbanistické. Je asi 105 modelov dneska, ako sa chovať k zástavbe, alebo ako pracovať s krajinou. Plávajúce mesta sa skutočne budujú. Riešia ich azijské štáty, zaoberá sa nimi Holandsko, napríklad veľmi výrazne možné. To, čo možná pre nás asi je bližšie a o čom by sme určite mali debatovať, je tzv. Model špongia. Už to nám bolo zmienené, že pôda je houba a my sa musíme starať o to, aby dokázala zadržať viac vody. Ale ono, aj to mesto môže byť postavené na princípe houby. A skutočne sa to stavia. Tieto špongijné mesta sa už dneska skutočne projektujú, budujú. Číne, napríklad vo veľkom, ale napríklad New York. Dneska už si vôbec nedovolí zakladať verejné priestory, mestskú zeleň a podobne bez toho, aby skutočne veškerá závlaha bola riešená dažďovou vodou. To znamená, všetky tieto modely sú postavené na princípe, pracuje sa s tou vodou, ktorá na tom mieste naprší, alebo ktorá tam pritečie v tej rieke. Tu nám vidíte práve inú alternatívu toho, ako regulovať to. Voda je to modré v strede. V našich podmienkach my zvykneme postaviť vysoké hrádze,
najlepšie kamenné alebo betónové, tak aby sme ľudí a tú zástavbu ochránili pred povodňou. Tu nám vidíte trošku niečo iného. Pozvolné rozširovanie bermy bez nejakých výrazných hrádzí a celý ten priestor je vymyslený ako sústava parkov, mokřátku, malých jezírek, ktorý skutočne dokáže popojať veľké množstvo vody a skutočne môže aj toto miesto slúžiť ako rezervoár pre zavlahovú vodu minimálne v tom meste možno. Tak toto vidíte potom v realizácii, ostatní, keď sa pozriete napríklad Hyde Parku v New Yorku, tak to uvidíte. Toto je jedna z príbrežných častí práve v New York City. Nemusíme chodiť do Ameriky, Kodan. Škandinávské krajiny majú úplne inú filozofiu a inú stratégiu, ako pristupovať k Ukrajine. Prosím, toto je zástavba, toto je sídlisko. Tam vzadu vidíte paneláky, ale to, odkiaľ je to fotené, je rychlodráha, kde vlastne v tých vnútroblokoch, ktoré slúžia na bývanie alebo na výrobu, u nás je to obrovské téma pre priemyselné zóny, ponechávajú zámerne takýto typ krajiny, ktorý skutočne funguje na tom princípe zadržiavania vody, zlepšovania klimatických pomerov a akumulovania potrebnej užitkovej vody. Malinká tá úprava, to už má byť nahranie kolegyni Clarisse Altman možná na jej téma. My môžeme robiť jemné úpravy už v tom meste. Ako nie je problém, aby sme prebudovávali celé kanalizačné siete, tu nám vidíte, akým spôsobom je zachytávaná voda s okapou a pracuje sa s ňou potom ďalej v meste zelení. Takže týmto žije svet, ukazuje ľuďom nové cesty, nové možnosti, ako pracovať s tou vodou. A ja si myslím, že týmto by sme mali začať skutočne. Ten vtip je v týchto malých projektoch, ktoré nakoniec tej vody dokážu zadržať pomerne ďaleko viacej. Môžeme? Tak a toto je posledný slide na záver. Keby som mala radiť, čo by mala Česká republika urobiť, alebo čo by sme my všetci mali urobiť. Tak pokiaľ sa chceme chrániť pred povodňou, tak musíme robiť všetko preto, aby sme paradoxne spomalovali odtok. Ale tú kvapku vody musíme brzdiť hneď na začiatku, hneď v tom mieste, kde padne na to dané miesto, aby nemala šancu toľko sa rozbehnúť a nakumulovať svoju rýchlosť. A musíme dať, o tom málo hovoríme, dať riekám väčší priestor. Podľa mňa končí naprosto jednoznačne doba, keď zástavba sa tlačí až po brehovú čiaru. Skutočne, pokiaľ je aspoň trošku šanca, musíme uvoľňovať zástavbu. Ja teraz so študentami projektujem Slavkové, projektujeme v Olomouci. To je jediná možnosť, jak tie mesta dneska ochrániť. Bohužiaľ, tie mesta sú zakladané v nive, sú zakladané na riekach, ale určitá šanca vždycky je. A čo so suchom? No, využiť každú kvapku. To, čo si my absolútne nemôžeme dovoliť, to je strata vody. To znamená skutočne zlepšovať kondíciu pôdy, vymýšľať nové modely zástavby tak, aby s tou vodou pracovali, skladovať vodu, kde sa dá, najlepšie v mokrade, vo vegetácii. Holandiani už budujú podzemné priestory, kde si skutočne akumulujú vodu. A predovšetkým na to zabudáme chladiť zemský povrch. Ten najlepšie ochladíme tak, že budeme podporovať vegetáciu. Jeden strom s obrovským listovým aparátom vám dokáže pri tých extrémoch znížiť teplotu v svojom bezprostrednom okolí až o 10 stupňov. Myslím si, že práve toto je vec, ktorú by sme mali veľmi výrazne využívať. Ja vám ďakujem za pozornosť. Takže děkuji paní docentce Aleně Sášové za velmi inspirativní příklady, jak taky ve světě tyto záležitosti se snaží řešit. Byť zatím je to spíš ta modelová záležitost, ale co je jako modelové, tak to se postupně doufejme bude rozšiřovat. A teď bych poprosil paní inženýrku Kláru Salcman z České komory architektů, která nám něco řekne o předbývavé architektuře krajiny. Přeji hezké odpoledne, já se pokusím navázat na kolegyni Alenu Salašovou. A ty příčiny dnešního stavu, my jsme si už dneska jako několikrát řekli, tak já bych se nechtěla opakovat, protože tam mám dál jako zajímavější věci. Taky můžeme dál.
A výsledkem opravdu jako vlastně toho, těch řešení, které vlastně tady probíhají už celé generace, tak vlastně je, že se potýkáme se suchem a povodní. Paradoxně, sucho a povodní vlastně mají společné řešení. To skutečné řešení je opravdu se zamyslet nad tím, kde je problém a začít to řešit. My jsme si uvědomili, že vlastně problémem není, jestli chceme stavět přehrady nebo chceme revitalizovat území. Problémem je se komplexně podívat na každé jedno povodí a říct, kde je jaký problém. To je, bych řekla, stará známá věc a my tohle neděláme. My nemáme ani krajinné plánování v České republice, máme jenom územní plánování, kde koncepce uspořádání krajiny je součástí hlavního výkresu územního plánu. Je málo příkladů, kde opravdu tu krajinu řeší odborník, který tomu rozumí. Takže naprosto klíčovým problémem je zabývat se celým územím povodí a říct si, jaký je problém. Když mám ukázat na konkrétní příklad, jako jsou například Brdy, Padrický rybník, nově navržená přehrada Nová Amerika, tam ten problém je opravdu v těch horních polohách naprosto nevhodná struktura lesů. Odvodnění, to, o čem mluvil pan Dolejský, že struktura vlastně lesních cest je kilometr krát kilometr. To znamená, ten odtok vody je tak obrovský, že pak ta Klabava nemůže vypadat vlastně jinak, jak vypadá. Na margo nový přehrad a poldrů, vlastně, které vlastně obhajuje pan doktor Punčochář. Já si myslím, že můj osobní problém je v tom, že my už rychle vlastně rok potom, jak to olomoucké sucho bylo, my mluvíme o přehradách, ale nikdo nemluví o komplexním řešení. To, co vlastně, co zmínil i pan Dolejský, my nemáme pořád strategii krajiny. My jsme snad jedna z mála zemí v Evropě, která tuto strategii nemá a nevíme v podstatě, jak komplexně s krajinou zacházet. Stále vlastně jsme svědky rezortních přístupů k řešení v krajinách. A v krajinách bych řekla nejmarkantnější příklad toho, že musíme postupovat mezirezortně, musíme řešit všechno najednou, protože všechny naše aktivity život se odehrávají v jedné krajině. Nemáme krajinu zvlášť pro zemědělství, pro lesnictví, pro vodní hospodářství, pro sídla. Naprosto základním problémem je prostor říční krajiny. To je totiž to území, kudy vlastně nám voda otéká a kde se vlastně veškerá voda zhromažďuje. To znamená, tohle je, bych řekla, to nejcitlivější území v krajině a říkáme tomu i, že to je vlastně cévní systém krajiny. A my vlastně teď v rámci toho rezortního přístupu, který máme, tak je třeba úplně změnit myšlení a říct si vlastně, na co ta říční krajina na všechno může sloužit. A dnes už víme, že to může být multifunkční plocha pro retenci vody, pro zvýšení biodiverzity a současně jako rekreační prostor pro žití. Samozřejmě to znamená disciplínu a opravdu tyto plochy nezastavovat a ponechat je vodě, vegetaci, zelení a rekreačním aktivitám. Několik bych řekla pozitivních příkladů ze zahraničí, to je řeka Isar, o které pravidelně mluvíme, kde vlastně už v roce 98 město Mnichov vypracovalo koncepci na revitalizaci celé řeky. Můžeme dál. A tady vlastně vidíte nahoře původně, jak řeka Isar vypadala a dole vlastně je jednak zvednutí dna celé řeky a rozvolnění toho prostoru. Jinak vlastně šířka toho prostoru mezi hrázemi zůstala vlastně naprosto stejná. Ale základním východiskem bylo v podstatě z tohoto prostoru vytvořit jeden živý prostor, ne kanál, který nám slouží na rychlé odvedení vody, ale prostor, kde lidé můžou žít a rekreovat se. Takže několik ilustrací, můžeme dál. A teď bych vám chtěla ukázat takový nejaktuálnější projekt, s kterým jsem se setkala z Holandska, Nijmegen, kde vlastně vidíte vlevo obrázek, jak to město vlastně vypadalo a vpravo je vidět v podstatě vytvoření nového koryta, což u nás je vlastně řešení takové, bych řekla, téměř neznámé. A jedná se v podstatě o rozšíření objemu celého toho prostoru. Já bych řekla, že to je taková novodobá přehrada, jak bych si ji představovala já, protože hlavní problém je v tom, že technici, ekologové a krajináští architekti prostě musí se naučit spolupracovat. Vodohospodáři si musí sednout k jednomu stolu s ekologama a najít společné řešení. Jiná cesta nevede. Takže vlastně takhle v Nijmegenu vzniklo nové koryto, které zase vzniklo na základě jednak původního ramene, které bylo,
A teď poprosím takový rychlejší sledce k obrázku. A vlastně teď postupně budeme vidět, jak se ta řeka při zvedání vlastně hladiny postupně zaplavuje. Takže ten objem se vlastně zvětšil v rámci města možná dvakrát. A ten prostor v podstatě se tam počítá s tím, že ho voda zalije. Ale v období mezi tím to, je to prostor, který vlastně tvoří naprosto základní páteř systému sídelní zeleně, systému veřejného prostoru, systému rekreace pro obyvatele tohoto města. Takže to je vlastně výsledkem spolupráce těch všech profesí. Zadržení vody v sídlech. My máme v rámci Rady vlády pro udržitelný rozvoj setkání k ekosystémovým službám. Já jsem vlastně tento materiál připomínkovala, že tak, jak se zabýváme vlastně vodou v krajině a ekosystémovými službami v krajině, bychom se měli zabývat i podporou ekosystémových služeb v sídlech a ve městě, protože to je vlastně základem i práce s dešťovou vodou. Management dešťové vody samozřejmě může být i technický, ale podstatně účinnější je, když je i biologický, protože vlastně tyto plochy pak samozřejmě současně znižují evapotranspiraci a vlastně ta plocha zase plní řadu dalších funkcí. Prostě musíme přestat fungovat, jak bych řekla, fakt jenom v monofunkčním myšlení. To je příklad dešťové zahrady, ta, které vlastně už poukázala i kolegyně Salašová. A tady je velmi zajímavý příklad z Německa, kde se vlastně obyvatelé této části domluvili, že už nebudou platit stočné a vyřešili si zase ve spolupráci s odborníky vlastně vsakování vody v rámci území. Co zase je zachycení dešťové vody, to znamená nezatížím velké recipienty a současně, když bude sucho, tak vlastně stromy, živočichy a samozřejmě i lidé z této vody můžou dál čerpat. To znamená, určitě to má vliv i na hladinu podzemního. To je příklad z Kodaně, zase retence dešťové vody přímo v sídle. A příklad, který mám velmi ráda z Poznanského náměstí v Berlíně, kde vlastně přímo uprostřed města je vlastně takovýto systém sběru dešťové vody, vytvoření ze filtračních zón, litorálních zón, které vlastně tuto vodu čistí. Můžeme dál. Vidíte, že je to vlastně navenek, vypadá jako naprosto technické řešení, ale je to ekologické technické řešení. Dalším problémem je vegetace a voda v sídlech. K vegetaci se musíme chovat tak, aby nám opravdu sloužila. My musíme dát ty podmínky, které potřebuje, protože pak opravdu strom může poskytnout to, co potřebujeme, a to je vlastně klimatizace. Strom je nejlevnější klimatizace vůbec. Si vemte pocit v lese i největších vedrech, jaký máme, to je vlastně stále se cítíme dobře. Můžeme dál. Dále zelené střechy, to je záležitost, kterou se pracuje už na celém světě. Majitelé zelených střech požívají velké daňové úlevy už vlastně při výstavbě a dál při provozování objektů. A abychom teda neupadli úplně do skepse, tak dobré příklady z České republiky. Takový nejaktuálnější projekt je zelená páteř Příbrami. Napříč Příbrami vlastně teče Příbramský potok, kde vlastně jsme vypracovali plán revitalizace a zvýšení retence vlastně v délce celého toku. Můžeme dál. A je to v podstatě, zase bych to zopakovala, spojení funkcí zelené páteře, to znamená, je to společný prostor, veřejný prostor, je to podpora biodiverzity a zvýšení retence vody v krajině. Takže práce vlastně se současnou, s krásnou vlastně kaskádou rybníků, které vlastně jsou jeden po druhém, tak vytváříme prostor, kde podporujeme zase ekosystémové služby a vytváříme prostor pro veřejnost. Můžeme dál. Další velmi pěkný příklad je v Brně, který je starý teda už 10 let, park pod Plachtami, kde ta nádrž, kterou vidíte vlastně uprostřed, tak je taky vlastně vodozběrná nádrž na dešťovou vodu. Takhle to vypadá vlastně už po letech, je to opravdu živý organismus, ze kterého mají vlastně radost všichni obyvatelé. Dalším projektem je Vestec u Prahy, který je takovou mozaikou, jak by vlastně jednou možná mohly vypadat vodní toky. A je to v podstatě vytvoření zelené páteře podél Vesteckého potoka. Projekt vznikl v souladu s obecním veřejným názorem. Dnes už je vlastně tato zelená páteř zapracovaná do územního plánu. Ale samozřejmě smysl bude mít celý systém až pak, když se vlastně realizace takovýchto vlastně podélných zelených pruhů, kde je vlastně plná vegetace, podpoří celé délce vlastně vodních toků.
Takže tady bych ještě jednou zopakovala, zelená infrastruktura je vlastně filozofie, kterou doporučuje Evropská komise. Česká republika se ještě příliš moc oficiálně k ní nehlásí. A samozřejmě to, o čem jsem mluvila, je strategie krajiny, kterou Česká republika velmi potřebuje. Současně s tím vlastně platí to i o strategii sídelní krajiny. My dnes máme dokument v územním plánování, který se jmenuje Systém sídelní zeleně. A systém sídelní zeleně, ale já bych navrhovala přejmenovat na systém sídelní krajiny, protože my potřebujeme řešit území nejenom zeleň, ale i vodu, biodiverzitu a vlastně všechno to živé na živé, co se vlastně z těch přírodních prvků ve městě nachází a potřebuje to být vlastně kontinuální spojitý systém. A na závěr bych chtěla velmi zdůraznit, jak důležitá je účast veřejnosti jednak na plánování, ale i na realizaci vlastně všech těchto prvků, protože pokud si naši občané neuvědomí, jak tohle všechno je pro ně důležité a nebudou se přímo zúčastňovat všech těchto procesů, tak pár odborníků a nadšenců nemá šanci vlastně krajinu uhájit. Děkuji za pozornost. Ještě na závěr pár příkladů z Texasu, ze San Antonia. Děkuji paní inženýrce Kláře Salzmann, to bylo taky velmi inspirativní. A teď bych jsme se vrátili k půdě a poprosit inženýra Marka Batistu, který je z Výzkumného ústavu meliorací a ochrany půdy. A ten nám řekne půda jako základ řešení vodního režimu krajiny. Dobré odpoledne. Teď se obrátil trošku tu pozornost té půdě, alebo spousta věcí už byla řečena, tak se pokusím nějak neopakovat. Tady na úvod mám takovou otázku, když tady asi v tomto složení asi všichni víme, jaká je odpověď, jestli teda to sucho, respektive ty povodně jsou jenom způsobeny teda extrémy sráže, tak samozřejmě, že odpovídám, že ne, že důležitý je i právě stav té půdy. A mám tady několik takových vlastně příkladů, i z našich, co vyplývá z našich výzkumů, i prostě z obecně povědomí o problému, které ty faktory mají na to vliv. Takže tady už bylo zmíněno půdní organická hmota, jestli má vliv na sucho, tak samozřejmě, že má. Máme tady samozřejmě třeba příklad na tom dalším slajdu, kdy v podstatě bylo to foceno v jeden den na jedné lokalitě na Jižní Moravě, pěstování vlastně pole z kukuřicí, kdy na jednom obrázku, na tom levém, byla pěstována bez ponechání vlastně organické hmoty nebo aplikace organické hmoty do půdy a na tom druhém pozemku, teda s aplikací organické hmoty a vidíme tam, že na tom tady už ty rostliny prosikají a trpí vlastně suchem, zatímco na tom druhém pořád ještě jsou zelené a docela dobře prospívají, přestože je to teda se jedná o stejnou oblast. Samozřejmě ta organická hmota zlepšuje strukturu půdy, retenční infiltrační schopnost pro vodu a podobně. Problém je samozřejmě teda s nedostatkem organické hmoty, takže není kde brát. Když jsme byli na Moravě, zkoumali jsme tam vlastně dopady sucha na tu zemědělskou produkci v tom roce 2012 a ptali jsme se v těch družstvech, které jakou mají živočišnou výrobu, tak většinou třeba nám říkali, že tam má jednoho psa. A to jsme se teda pobavili, ale samozřejmě to není k smíchu, protože ta organická hmota je potřeba. Tady v té souvislosti my jsme na našem ústavu teda vyvinuli takovou kalkulačku organické hmoty. Je to na stránkách www.organickahmota.cz, kde v podstatě ten zemědělec si může naklikat ten svůj osobní postup nebo sled plodin, plus se tam zadá třeba i to organické hnojení, případně zapravení nějakých poskleněných zbytků a ono se mu vypočítá, jaká je ta bilance uhlíku, jestli teda takhle je to v pořádku dlouhodobě, anebo jestli je potřeba teda to organickou hmotu nějak doplnit a ten osobní postup upravit. Potom tady máme dále.
utužení půdy, tak samozřejmě to zase má vliv na hospodaření s vodou, protože pokud ta půda je utužená a utužením je ohroženo asi 40% našich zemědělských půd, tak tady vidíme, že samozřejmě při nadbytku vody ta voda teda se stagnuje na povrchu, ty rostliny odumírají, teda vlastně uhnívají a voda se nevsakuje, na složitém pozemku rychle odtéká z toho pozemku pryč a není k dispozici teda potom těm rostlinám a naopak teda působí zvýšení vlastně toho rizika povodní v tom území pod tím pozemkem. Často se setkává teda s tím, že ještě ta ornice celkem je v pořádku, protože tam se aspoň nějaké to zpracování půdy probíhá, ale často je právě utužené to pod orničí tím, že se vyjíždí na pozemky za nevhodné vlhkosti, že se orástá do stejné hloubky a podobně. Takže je tady potřeba, že to nějaké to zpracování, podrývání, ale zase v kombinaci s tím, tu aplikací organické hmoty, případně s vápněním, aby se to vlastně to návratné opatření, aby se udrželo. Jo? Protože když se jenom podrýváme a dále s tím nějak nepracujeme, tak se vlastně do roka třeba se to vrátí zpátky na ten původní stát. No, eroze půdy už tady byla taky zmíněna, samozřejmě více než 50% u nás je ohroženo teda těch zemědělských půd vodní erozí, asi 14% větrnou erozí a pokud teda ta půda se sníží vlastně ta vrstva té ornice nebo té nejrůznější části, tak se i snižuje prostor pro akumulaci vody. Takže tady máme takovou ukázku zase z Jižní Moravy, které byly ty nejrůznější půdy černozemorální na spraši, které uvádíme, že má takovou zvláštní schopnost až 3,5 tisíce metrů krychlových na hektar, která ovšem, když se samozřejmě postupuje na eroze, tak se stává černozem degradovaná, potom až regozem, kdy se ztrácí už vlastně ta vrstva ornice a ten hnusový horizont, už zbývá jenom ta spraš, pokud už je ta spraš taky erodovaná, takže paradenzina, to můžeme to vlastně vyskávat, takže tam může to zadržení vody poměrně teda nízké, že jenom těch 600 kubíků na hektar a tam samozřejmě potom už ta voda se teda nemá kde zadržet a protože jsou to jakoby nejúrodnější oblasti naší republiky, takže jsme byli v roce 2012, jsme tam dělali vlastně výzkum, měli jsme dotazníky, kolik vyrostlo, kolik vlastně byl republikový průměr, tak jsme zjistili, že tam ty výnosy některých plodin byly třetinové oproti celorepublikovému průměru, protože prostě je to nejdá voda a tady ty půdy, ty černozemě nejsou napojeny na spodní vodu a hospodaří jenom s těmi atmosférickými srážkami, takže pokud teda ty srážky nepřijdou, tak i přesto, že ta půda je kvalitní, tak samozřejmě tam ta voda není. A jedna, která tady vidíme letecký snímek, kde vlastně ty světlé části jsou, to je ta spráž, to je na těch nožcích těch svahů a ta hnědá část je ta smytá ornice, která je na tom spodku. Takže tam se setkáváme teda s novým půdním typem kluvizem, kde jsou metry prostě několik metrů naplavené té ornice, tak tam se ještě celkem hospodaří dobře, že jo? Ale na těch svazích tam už moc toho neroste, protože tam samozřejmě ta spráž moc té vody nevydrží a je problém. Tady vidíme i vliv na třeba na cenu půdy, jo? Když si vezmeme tady jako příklad katastrát území Šardice, tak tam bylo v roce, nebo když byla prováděna orientace nebo komplexní průzkum půd, tak tam bylo té 0,1, což je ta nejkvalitnější půda na rovině, černozem hluboká, 280 hektarů a po aktualizaci bonitace v roce 2000 už to bylo necelých 46 hektarů. Jo, s tím teda souvisí samozřejmě jedna ztráta té kvality půdy a jednak i ztráta ceny, protože ta půda, která tam vznikla na těch místech, tady, tak má mnohem menší cenu za metr než třeba ta půdy. Ten závor půdy už tady byl taky zmíněn, samozřejmě zabírají si ty nejkvalitnější půdy v okolí velkých měst. Tady máme příklad černozem v Praze nebo u Prahy, v Klecané, kde postupně se prostě udělá jedna stavba, ta se okolo rozšiřuje a neustále se to rozvíjí dál, takže se samozřejmě se tam zvyšuje relativní teplota,
zrychle se odtok půdy, odtok vody z té krajiny. A vlastně ta půda zastavená ztrácí veškeré své funkce. Takže to jsem tady u toho obrázku. Tady ještě je takové jako shrnující takový slide, kdybych chtěl říct, že ty jednotlivé regenerační faktory, o kterých jsem třeba mluvil, nemůžeme chápat jako jednotlivě, ale že se často kombinují a doplňují. Pokud třeba nemáme to organickou hmotu v půdě, zhoršuje se půdní struktura, pokud se zhorší, tak se snáze ta půda utuží, pokud se utuží, tak se zvyšuje, teda zmenšuje se infiltrace do těch spodních částí půdy, do spodních vod, zrychluje se povrchní odtok, ten způsobuje vodní erozi a vodní erozí se ztrácí ta vrchní část půdy, ta nejúrodnější, která obsahuje nejvíce organické hmoty, takže se zase vracíme vlastně na začátek. Takže je potřeba tu půdu chránit komplexně, aby jsme všem těmto nejdražším faktorům zabránili nebo je nějak omezili. Ještě tady máme, když jsme ten ústav meliorací ochrany půdy, který nám zmínku o těch melioracích nebo odvodnění pozemků. V minulosti teda byly ty meliorace dělány dosti živelně, bylo odvodněno přes 25% zemědělských půd, z toho jenom 19% bylo zamokřeno. Takže některé ty pozemky byly odvodněny zbytečně. A navíc teda ta údržba je trošku vázla, takže ty někde i v těch suchých oblastech trpí podmoky třeba, protože ta meliorační síť nebo ty trubky jsou prasklé různě a ta voda tam najednou vyvěrá a tak. Tady vidíme úplně obnažené třeba ty drény, no, že kde prostě ta eroze odplavila tu půdu nad tím. Tam zase teda, kde ta voda vyvěrá z té šachtice. Takže tam potom jsou s tím problémy, nedostatečná evidence těch systémů, protože se to se různě stěhovalo ty dokumenty prostě z různých organizací, takže dneska ani nevíme, kde ty šachtice a kde ty trupy jsou, takže v podstatě se z různých leteckých snímků a z drony se lítá a snaží se identifikovat, kde vlastně vůbec odvodí. A my teda navrhujeme nebo doporučujeme třeba možnost nějaké, ne úplně třeba likvidace některých těch systémů, ale třeba nějaké řízené klapky prostě zavedení. Já teda nejsem s oddělením té hydrologie, úplně se to nevyzná, ale existují prostě klapky, které třeba můžou zahradit ten systém v době sucha a naopak se otevřou v době teda nadbytku vody, jo, takže nějak s tím pracovat. No, ty závlahy jsou u nás dosti podceněny, jsou asi na 4% území, jenom v současné době se to teda řeší. Náš ústav se snaží identifikovat teda ty závlahové systémy, které jsou schopné provozu a řeší se možnost nějakých dotací podobně, ale jsou tady problémy prostě technické, jednak musí být dostatek té vody, kde brát na ty závlahy, a jednak jsou prostě problémy čistě prostě s vandalismem, jo, kdy prostě ty zemědělci to tam třeba, když to vybudují, tak se jim to prostě rozkrádají ty různé kohouty a prostě končí to na sběrných dvorech, takže jako jsou s tím ty praktické zkušenosti někdy opravdu problematické. Struktura půdy jenom v rychlosti souvisí s tím všem, co jsem říkal, s tou péčí o půdu. Když přijdeme třeba děláme nějaký průzkum půdní, tak už podle té struktury trošku poznáme, jak se o tu půdu tam stará někdo. Takže vidíme tady tu droptovou třeba vlevo, ta je taková ideální, že to umožňuje teda pronikání té vody do té půdy. Zatímco už třeba ta vedle, ta polyhydrická, taková ostrohraná, tam ty agregáty do sebe dost dobře zapadají a vlastně ta voda už těžko může potom protékat. Potom to úplně vpravo, ta lístku je to je spíš dána vlastnostmi té půdy na těch těžkých půdách, tak tam to samozřejmě je to taky problém. No, takže tam je prevence samozřejmě organické hnojení, udržování optimálního pH, opatrný teda vstup těžkých mechanismů a, jak už bylo tady zmíněno, ty víceleté pícniny, nějaké hlubokokořenící, vojtěžka a podobně. Ale zase, co s ní potom, když nejsou ty zvířata, který by se tím živil. Takže tady jen takové shrnutí, že zásadní teda je podpora té infiltrační schopnosti a
retenční schopnosti. Filtrační schopnost půd, my to umíme zmapovat, že jo, máme to tady na mapě. Problém je trošku, že to vychází z těch podkladů, jak by tam ty půdy měly vypadat, takže se setkáváme tady s tím třeba u té retence, že nejlepší jsou ty černozemní půdy, tady ta modrá barva, ty Jižní Morava Polabí. Ovšem, to by bylo v případě, že by nebyly degradované, erodované. Takže co tady má vliv na to hospodaření s vodou, hloubka půdy, porovitost, utužení obsahorenské hmoty, struktura a její stabilita a poškození teda degradačními faktory. Takže tímto bych vám poděkoval za pozornost. Děkuji panu doktorovi za objasnění, jak to vypadá s našimi půdami, neradostně, bohužel. A teď bych poprosil pana Josefa F.S. Krále, který je předseda naší Berounky, čili nám řekne o naší Berounce podrožení. Dobrý den, nebo možná už skoro podvečer. Já bych chtěl předtě velice poděkovat za pozvání do této společnosti o diskuze, toho si velice vážím. Nejenom z hlediska toho tématu jako takového, ale možná i z hlediska, nebo pokud bych měl mluvit zájmu teda Berounky, protože to je jeden takový, bych řekl, aktuální příklad toho, jak se s vodou hospodaří, respektive jak se snažíme s ním hospodařit nebo nějak jakoby naložit. Ještě než bych začal, tak bych chtěl říct, že nemám moc jakoby velkou zkušenost takhle s řečnictvím, takže se pokusím, aby teda ten můj výstup dávat trochu hlavu a patu a tak jako ucelený, ale přijel jsem mluvil, pokud tomu tak jako nebude úplně zcela. Zastupuji takovou jako jednu občanskou aktivitu, tím ale ovšem bych jako nerad, abych byl tady v roli nějakého žabičkáře nebo prostě takového jako zarytého ochránce přírody. No. Tak bych asi úvodem ještě měl říct trošku možná pár slov o sobě. Zemědělsky hospodařím, chováme chladnokrevné krně, chodím s ním přibližovat dřevo do lesa, v krajině se pohybuju dnes a denně, na vlastní oči vidím prostě všechny ty věci, o kterých se tady teď bavíme, někdy nejenom na vlastní oči, protože kolikrát za tím koněm se tam člověk polezí po čtyřech prostě těma houštinama, aby se dostal tam, kam on může velice snadno. A pokud bych to měl teda přesunout do tématu Berounky, tak pro mě tady ten region, vůbec teda stará řeka, jak se Berounce jako mezi Trempy říká, je taková jako takový fenomén rozpívání a mládí a aktuálního trávení volného času. Mám s tím regionem spojeno ještě takovou jednu velice osobní věc, a to sice to, že moje manželka tam asi pochází, její rodina tam bydlí a je přímo v té oblasti, která je dotčená tu eventuální stavbou, respektive plánováním té, pokud teda budeme říkat, zrušení přehrady. To byl teda taky hlavně jako hlavní motiv, proč my jsme se tím tématem začali zabývat, protože skoro okolností náš švagr byl velice šťastný, když koncem vojenského roku si na Zíkovci, přímo v té oblasti, teda řekněme, velice blízko toku Berounky, pořídil dům, který se začal zřizovat, trávili tam své první Vánoce a po Vánocích 25. února byla přestaraná studie povodí Vltavy na vybudování retenční nádrže v té oblasti, kde teda ten jejich dům se plánuje, že bude pod vodou. Tak jsme se tak tomu trošku jako zasmáli, ale pak najednou nám došlo, že tak jak státní aparát koná, tak pravděpodobně ten záměr je myšlen vážně. Takže jsme založili facebookovou stránku nejprve, kterou jsme nazvali Naše Berounka na přehradě. A stránka měla velice, bych řekl, jako výrazný ohlas, nebo bouřlivý ohlas, jak to říct, nevím, prostě během několika týdnů jsme docílili dosah příspěvku 48 000 čtenářů, což tam nám přišlo podle mě jako velké číslo. A začali jsme se tím tématem zabývat jako naprosto seriózně, jako kde vlastně
je ten problém, proč to lidi na to tak reagují, že na druhou stranu jsme jako chápali ty argumenty, které tady byly řečeny panem náměstkem, že nějakou formou ta voda asi je potřeba shromažďovat na jednom místě. A velice spontánně to došlo tak daleko, že jsme založili spolek, který se jmenuje Naše Berounka. Všechny ty technické záležitosti, které už tady byly řečeny před mnou, asi nebudou opakovat, pokud by měl někdo zájem, tak se o nás nebo i o ty problematice může dozvědět spoustu věcí na naší stránce www.našeberounka.cz. A spíš bych nabídl takové zamýšlení. Zadržování vody v krajině z mého pohledu je spíš problematikou té jedné kapky, která spadne na zem. A teď je otázka, jestli tam zůstane tam, kam spadla, nebo se začne někam přemysťovat a někde se eventuálně schromáždí. Tak jak ta studie byla předložená, nebo respektive představená, tak se mluví o retenční nádrži jako protipovodňovému opatření. Protipovodňové opatření pro obyvatele domů, kteří žijí na dolním toku Berounky a kteří z velké části si postavili dům tam, kde je, řekněme, proti povodím Vltavy deklarová záplavová zóna, a i kdyby nebyla, tak jsou to prostě domy postavené místě, kde, teď je řeka, když se řeknu jako zjednodušení. A teď jsme jako v začátku toho zamýšlení. Na jednu stranu my teď mluvíme obecně, nechci na nikoho ukazovat, nechci tady vést nějaký konfrontační tón, protože si myslím, že se to netýká jenom těch obyvatel, kteří vlastní domy na dolním toku, respektive teda ty domy eventuálně v riziku záplavy. My jsme se naučili žít takovým jako stylem života, který neustále predikuje nějaký výkon, nějaký cíl, nějaký záměr, který musíme jako realizovat nebo nějakou formu dostihovat. A dost často ty naše motivy jsou vedeny tak trošku jakousi emocí strachu o tom, že něco můžeme ztratit, nebo se nám nebude dařit, nebo to prostě nepřežijeme, nebo nějakou formou můžeme být postiženi, a díky tomu se snažíme do toho budoucna plánovat, jak to udělat, aby ty katastrofické scénáře se nestalo. A tak trochu zapomínáme na to, že ta příroda, ve které my žijeme, tady byla už dávno předtím, než třeba i ten člověk se tady objevil. A že my tak trochu jako nejsme trůstujícem té přírody, ale že to pro nás není jenom, jako řekněme, surovinová základna nebo nějakou formou surovy, ale že to je tak trochu ten počátek toho našeho života. A pokud my nebudeme žít nebo ctít takové hodnoty, které ten náš vlastní život budou přesahovat, pokud se budeme koukat s zúženým vědomím na naše plánované představy, na naše plánované zájmy, které se budou snažit docilovat, aniž bychom je viděli jako zasaženy v nějakým širším kontextu, tak se nám právě bude stávat to, že si třeba budeme stavět ty dobrý řeky a pak se budeme divit, že ona tam teče. Ta řeka svým způsobem je živý organismus. Ona potřebuje tak nějak dýchat, žít, nějak se barvovat. A je zcela přirozené, že tím pádem tak trochu občas se neleje, když to řeknu tak jako velice jako vulgárně. Jelikož nám to dělá rozčarování, nebo nějakou formu se toho snažíme jako uchopit a nějak to předtím dostat pod kontrolu, tak na začátku by pro mě v peníze měla být otázka, jestli ty naše záměry jsou staveny jakoby pozitivně na tom, že něco vzniká a něco nového dalšího může vznikat. A nebo jestli my stavíme ty naše vlastní jako osobní hodnoty na tom, že jakoby jiné hodnoty zaniknou. A pokud bychom dokázali toho otázku si odpovědět rozpovědně, tak potom asi z toho bude i potom vyplývat to, jak se budeme rozhodovat v takových případech, jako je Berounka. My víme, že například od roku 1977
Křivoklátsku, přímo v tom vlastně bezprostřední blízkosti toho toku vyhlášena biosférická rezervace UNESCO. Jsou tam vyhlášeny národní přírodní rezervace. Víme o tom, že třeba například u obce Hlinců stojí takzvaný Dolanský kostelík, to znamená kostel Petra Pavla, který je nemovitou kulturní památkou. Víceméně kostel pocházící z hlavně středověké doby je to svým způsobem unikátní. Víme o tom, že třeba přímo u toho toku máme pamětní síň od Pavla, který o tom kraji jako psal, všichni znáte určitě filmy, které to téma byly stvárněny. A to jsou hodnoty, které dost často, jakoby, nebo prakticky každá konkrétní, kterou jsem teď jmenoval, se nedá vyjádřit pouze peníze, nedá se pouze kvantifikovat jako nějakým, řekněme, nějakou jako číslou hodnotou. A teď najednou z ničeho nic my na tom území začneme plánovat, teď budu říkat suchý boulder, nebo jakousi prostě nějaké přehrazení, řekněme, roubky, no, které by v důsledku znamenalo, že všechno tohle zůstane pod vodou. A teď teda je otázka, jestli ty hodnoty, které my tím jakoby uchráníme, to znamená to naše pochybení, že jsme stavili u toho dolního toku ty domy, vyváží to, že jsou tady jakési hodnoty, které tady byly i před námi a teoreticky by asi měly zůstat i u nás. A tak možná tohleto otázku bych asi měl skončit. Protože tato celá, si myslím, asi může jako rozřešit. Asi bych k tomu měl říct ještě jednu věc. Já mluvím tady zda za ty, řekněme, občanské iniciativy. Tak v reakci na tu publikaci studie Větší nádrže povodí Vltavy vzniklo tak jako těch našich aktivit jako mnoho dalších. Ty aktivity potom přirozeně tak nějak jako vyústily v tom, že momentálně jsou k podpisu petice, které tu přehradu odmítají. Myslím si, že asi teď se chci jako trochu vyhnout nějakému takovému jako trochu hešteření, jako přehrada ano, přehrada ne, nebo tak jako, protože samozřejmě je to taky o lidech a dost často jakoby teoreticky řečeno v tom někdo může vidět i jinou přežitost, jakoby třeba na té pozadí přehrady nějakou formou profitovat jiným způsobem a to třeba ať od nějakého aktivismu, že se někdy ukáže, až po to, že samozřejmě stavbou toho, té hráze se pohnou hranice stoleté vody a teoreticky se navožila o tom, že tím pádem vzniknou nové stavební pozemky na dolním toku, které teoreticky řečeno třeba můžou znamenat to, že někdo z toho může mít nějaký profit, to v případě samozřejmě se navožili, takže je to jakási státní zakázka za hodně peněz a tak dále, ale to jsou všechno bych řekl jako podružné věci. Důležité je teda to, že vznikly tyto petice, minimálně nebo jedna, možná dvou aktivních, kromě té naší rozlišovací taková jedna schopnost je taková, že pokud kdokoliv podepíše petici, podepisuje konkrétní sdělení. To znamená, že pokud jeden respondent podepsal dvě nebo tři petice, teoreticky jsou to tři hlasy, protože každá ta petice má jiné sdělení. Tím, čím se ty petice trochu liší, je to, že kromě toho, že odmítají přehradu, my se snažíme jít ještě trochu dál. A to je teda v tom smyslu, co jsme tady slyšeli předtím, než jsem začal mluvit já, že vybízíme dotčené orgány k tomu, aby kromě toho, že tu přehradu odmítnou, kromě toho, že vidím červené světlo, že odmítnou eventuálně do budoucna jakékoliv takové projekty, ne obecně, ale přímo konkrétně, myslím tím, v tom místě té Berounky, v tom místě té biosférické rezervace UNESCO a tak dál, tak ještě tam my, kromě tomu, k tomu ještě vybízíme všechny ty orgány k tomu, aby realizovali protipovodňové opatření formou revitalizací, formou mikroopatření, menších drobných nádrží a hlavně tak, aby to eventuálně bylo v kolizi s nějakými hodnotami, které teoreticky náš život by měly přesáhnout. Děkuji. Takže já děkuji panu doktoru Královi a teďka už si necháme závěrečné a to bude
první paní doktorka Tereza Davidová z odboru ochrany hmoty MŽP, která nám řekne o plnění usnesení vlády České republiky číslo 620/2015 v přípravě realizace opatření pro zmíření negativních dopadů suka a nedostatku vody ze strany MŽP. Takže máte slovo. Dobré odpoledne, já bych chtěla poděkovat organizátorům za pozvání na dnešní diskuzní seminář a svým předřečníkům za inspirativní nápady a ukázky. Možná se divíte, proč tady stojí druhý zástupce z Ministerstva životního prostředí. Je to proto, jak říkal pan náměstek Dolejský, na Ministerstvu životního prostředí je sucho řešeno v rámci strategie přizpůsobení se změně klimatu, kde je sucho chápáno jako dopad klimatické změny na Českou republiku. Zároveň v reakci na aktuální svět sucha na žádost pana ministra Brabce vznikla v roce 2014 pracovní skupina sucho, která se posléze spojila již s existující pracovní skupinou vodou a vznikla tak mezirezortní pracovní skupina voda pomlčka sucho, která má zajistit právě ten komplexní přístup k tomu řešení problematiky sucha. Už právě proto, že se to jedná o mezirezortní pracovní skupinu. Hlavní nebo první činností této skupiny bylo vytipovat na tom aktuálním výskytu sucha ty problematické úseky, jak v legislativě, tak v hospodaření s krajinou, prostě byly sesumírovány nějakých 50 úkolů, které byly spojeny v ten dokument, který jehož název je v názvu této přednášky a který vláda schválila jako usnesení číslo 29. července roku 2015. Jednotlivé úkoly byly rozděleny mezi dotčená ministerstva, hlavní podíl úkolů získalo Ministerstvo zemědělství a Ministerstvo životního prostředí. Do konce roku by měl být vládě představen materiál o plnění těchto úkolů a zároveň do roku do 30. června 2017 by měl být připraven návrh konceptu ochrany před následky sucha pro území České republiky s návrhem konkrétních opatření pro suchem postižené oblasti. Aktuálně teď je zpracována takzvaná maketa odečtu prací za rok 2015 a plán prací na rok 2016, kterou plánuje Ministerstvo životního prostředí zveřejnit na svých stránkách po průběhu mezirezortního řízení. V tom dokumentu 620 si Ministerstvo životního prostředí dalo nějaké své prioritní cíle, respektive je hlavním gestorem těchto úkolů. Prvním z těch úkolů je zajistit dostatečný monitoring těch ukazatelů sucha a informovanosti veřejnosti o aktuální situaci a aktuální výskytu sucha. Dále je to samozřejmě vzdělávání dětí, mládeže i veřejnosti, protože ministerstvo samozřejmě chápe, že bez zlepšení povědomí veřejnosti o situaci sucha by to dál nešlo. Dalším důležitým bodem je zefektivnění hospodaření s vodou v sídlech a samozřejmě v neposledním kroku je realizace opatření, která povedou ke zvýšení retence vody v krajině. Monitoring pro vás i pro nás zajišťuje Český hydrometeorologický ústav, který samozřejmě na svých stránkách má zveřejněnou zprávu, která komplexně hodnotí výskyt sucha roku 2015. Z té zprávy se můžete dozvědět, že sucho nebo první srážkový deficit se projevil již během měsíce února a během roku už se pouze zvyšoval. Ten srážkový deficit, to je ta červená dolní čára,
svého maxima dosáhlo během měsíců červenec a srpen. Takže během měsíců července a srpna došlo k významným srážkovým deficitům oproti normálu, což je sledovaný stav za období 1981 až 2010. Na konci roku jsme v podstatě skončili se srážkovým deficitem 150 mm oproti běžnému průměrnému dlouhodobému stavu. Na těch stránkách se samozřejmě můžete podívat i na aktuální stav sucha, například na současný stav povrchových vod. Některé profily aktuálně hlásí stav sucha. Stav sucha je zde definován průtokem nižším než je Q355 denní. Dále vidíte aktuální stav mělkých podzemních vod, které jsou zatím na velké části území stále ještě mírně podnormální nebo silně podnormální. Přesto tomu samozřejmě horší nebo nižší výskyt sněhové pokrývky během letošní zimy. Takže do nového roku vstupujeme s již deficitem, který si neseme z loňského roku. Při pohledu na tuto mapu těch podzemních vod bych si dovolila jenom krátce za sebe reagovat na tu poznámku o tom, že z půdy nejde voda dostat do trubek. Právě skrz půdní profil infiltruje voda do podzemních vod, takže zlepšením infiltrace z aplikací těch měkkých opatření, které tu kolegové již v těch předcházejících prezentacích říkali, významně taky posílíme dotaci těch podzemních vod. Aktuálně pracujeme taky na nějakých legislativních změnách. Potřebujeme umět hodnotit intenzitu sucha, takže momentálně ve spolupráci s Výzkumným ústavem vodohospodářským Tomáše Garrigua Masaryka vytipováváme indexy nebo indikátory, které nám pomohou hodnotit, o jak velké sucho se jedná. Na základě toho budou stanoveny nějaké hranice a na ně navazující aktivity a opatření, které budou spuštěny při vyhlášení nějakého stupně sucha, a aby nám pomohlo předejít nějaké krizové situaci. Ke vzdělávání tak máme tu k dispozici sestaveny krásný výukový materiály už od mateřské školy přes první stupeň základní škol, druhý stupeň základní školy. Aktuálně bude za měsíc otevřena na Ministerstvu životního prostředí výzva, která se bude věnovat ekovýchově nebo podporovat ekovýchovné projekty. Je to z Národního programu životní prostředí. Výzva bude otevřena skrze Státní fond životního prostředí a je možné samozřejmě, abyste se do ní přihlásili, pokud budete mít zájem. Takovýmto způsobem vlastně Ministerstvo životního prostředí podporuje ty ekovýchovné projekty, které řeší problematiku sucha. Další, a to je asi teď momentálně největší prioritou Ministerstva životního prostředí, je efektivní hospodaření s vodou v sídlech. Od 1. března byla otevřena výzva, jmenuje se pracovně Chytrá obec. Z této výzvy je to dvoukolová soutěž, do které se teda můžou hlásit obce. V prvním kole postačí pouze ideový plán. V celkovém balíku má Ministerstvo životního prostředí připraveno 50 milionů korun, z toho dotace na jeden projekt může být až 5 milionů korun. A financované jsou systémy k opětovnému využívání dešťových i šedých vod a systémy DESA, decentralizované odvádění a znovu využívání odpadních vod. Jak již zde bylo zmíněno, lze realizovat i vegetační střechy a vegetační kryty fasád budov. Takže v tuhle chvíli výzva je otevřená, lze se tedy do ní hlásit. Následně po získání nějakých zkušeností z této pilotní výzvy
bude sestaven a otevřen dotační program Modrá úsporám, který potom bude financovat již rutině tyto konkrétní opatření. A v neposlední řadě máme k dispozici nejenom Národní program životní prostředí, ale i operační program životní prostředí, ze kterého je pro financování opatření, které by měly zmírnit dopady sucha, věnována buď to prioritní osa 1, anebo prioritní osa 4. V rámci tohoto dotačního programu lze realizovat nejen opatření pro snížení vodní eroze a větrné eroze, například realizaci nějakých sakovacích průlehů. Dále lze financovat vytváření vodních prvků v krajině, realizací tůní, mokřadu i obnovou nebo výstavbou malých vodních nádrží. Zde prostě zatím jsou ty z těch možných opatření, ale ten rozsah v tom operačním programu je daleko větší a nějakým mým jakoby odhadem podle těch alokací je v těchto výzvách připraveno 18 až 20 miliard korun na realizaci. V tuto chvíli za mě si myslím, že Ministerstvo životního prostředí k tomu připravilo, nebo k suchu přistupuje opravdu komplexně, a to nejenom skrz ten monitoring ekovýchovu, ale připravilo i ty finanční možnosti a teď je to v podstatě na obcích a na občanech realizovat ty konkrétní opatření, realizovat ty věci, které tu již kolegové v těch přednáškách předtím zmínili. Samozřejmě by bylo vhodné, aby ta opatření se stala prioritou i pro podniky povodí nebo pro pozemkové úřady, což bych chtěla vlastně trochu apelovat na Ministerstvo zemědělství, aby třeba k přírodě blízkým revitalizacím přistupovalo nebo k těmto dotačním programům přistupovalo stejně jako ke svým dotačním programům, myšleno teda motivací podniků povodí. A to je asi v tuto chvíli všechno. Já vám děkuju za pozornost. Takže děkuji paní doktorce Davidové za vlastně i objasnění toho, jaké jsou možnosti, kdyby někdo chtěl prakticky jako si to zkusit. To se rozbíhá velmi, já vím o tom, že o tom velmi diskutují například města Vlík, 21 a podobně. No a na závěrečné slovo ještě jsme měli pana profesora Fantu, já ho tady teď nevidím, ale on tam někde je až vzadu. Takže pane profesore, chcete teďko, anebo úplně až na závěr? Se někdo ještě hlásí. Takže začneme teď diskuzi a vy pak řeknete moudrá slova na závěr. Můžu? No to nevím, jestli budu říkat moudrá slova, prosím vás, ale budeme tady promítat ten film při Hopláckou. Já myslím, že to zkusíme potom až na závěr, jo? Aby přece jenom lidi jako počítají některý a budou muset asi odcházet, takže bychom ten film nechali, ale teďko jistě mají spousta otázek. Že bychom to zkusili potom. Já jsem právě počítal s tím, že uděláme ten film. O něm já, že budu mít nějaký komentář. Jo, dobře, ne, to je možný, to by asi bylo možný, ale tak to, prosím vás, teďko máme 6:30. Jestli by bylo možný do 7 hodiny, tak to jsou dvě možnosti. Jedna možnost je, že budeme do 7 hodiny diskutovat. Druhá možnost je, že bychom teďko pustili film, takže já se vás zeptám. Asi 8 minut z toho filmu, no to je, no tak to by tak asi bylo, 8 minut potom, a potom by ještě následoval samozřejmě pan profesor s jeho moudrou řečí. Takže ale abych jako byl teda demokratický, tak se vás teda zeptám, kdo je pro to, abychom teďko jeli dále do těch 7 hodin a pak teprve pustili.
pustili film. Tak jen tak se hlašte. Ale to... Takže to je tak 1, 2, 3, 4... My jsme dneska rezervace přijatelá. A kdo je, aby jsme pustili film už teď? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tady není. Takže spíš to je na tu diskuzi, pane profesore, omlouvám se, jestli můžete vy potom ještě po 7. hodině tady být. Samozřejmě. No tak, tak jestli se nebudete zlobit, tak to tak uděláme, jo? Děkuju. Takže teď bychom dali diskuzi, vidím, že se hlásí několik lidí, takže tady pan kolega se hlásí, tady, jo? Takže první rundu uděláme tyto tři a potom bychom zase další. Takže prostě. Já jsem byl členem ekologické komise ČSSD a tam se tenkrát schvaloval ten 2004 ten program vysvání řepy a jednice a kukuřice na biopy. Já jsem byl proti jako jediné. A navrhoval jsem, aby se pěstovala vojtěžka a zházela se teda do těch biopy. Hlasoval bych s vámi, pane kolego. Tak to je jednoduchá odpověď. Tady je pan Valenta. Tak to je dobře. No, samozřejmě, ale tohle to by se dalo udělat i dneska. Zakázat pěstování té kukuřice na ten, protože je velká eroze. Zase letos to znova dali na ty svaly. Dobře, pan doktor si to pamatuje, ale ještě dáme slovo těm dvou další. A potom to dotešit. Když jsem v době, kdy kvetla řepina, tak prostě my a Lotyši jsou na tom strašně. Přemýšlete, přes Rakousko jsem tam nějaký požičko, Maďarsko nic a v Srbsku taky. Takže co vám mám na to povídat? Jo. Jo. Takže to je jednoduchá odpověď. To je tomu. Nepleťte si zemědělce, jsou to hospodáři. Pravděno, no, pan Bělařek, že řepka než vojtěžka, že ale špatně je to, nebudete to zpravit. Tady se do toho nějak míká na politika, ale pan kolega měl dotaz. Jenom zase, že takový týkající se toho, tak jestli můžu na oba zástupce tady ministerstva, tady bychrát využil vědětosti. No. Teď budu mluvit jako ne teda za sebe, ale já jsem chtěl říct, že jak jsem tady zmínil ty hladnokrevné koně. Kromě jiného jsem teda delegátem asociace svazů chovatelů koní, kde zastupují zájmy chladnokrevných koní, respektive svazů chovatelů chladnokrevných koní. A za ten svaz teda za svaz chovatelů chladnokrevných koní, kde jsem teda delegátem na při asociaci svazu chovatelů koní, bych se chtěl zeptat jednu otázku, tak na zástupce ministerstev, rád bych využil té příležitosti. My víme, že distribuce se laicky, když půjdeme po těžbě do lesa po měsíci, kde přibližovala dřevo kůň nebo přibližovala dřevo nějaká kolová technologie, každý laik uvidí rozdíl, možná i několik. Chtěl jsem se zeptat, jestli ministerstva zvažují nebo nějakou připravují nebo aktivně připravují, řekněme, nějakou podporu tady v tom smyslu, nebo nějaká opatření tady v tom smyslu, protože pochopitelně jsou to věci, teď nemluvím na svás, ale týká se to té hydrologie toho lesa, že? A má to samozřejmě spoustu dalších jako aspektů na nějakou sociální sféru a tak, protože přece jenom pět koní v místě, může živit pět rodin v místě místo jednoho operátora a jedné leasingovky, to je kolové technologie a tak. Tak jestli ministerstva to něco plánují nebo něco dělá? Přiznám se, že já o tom
Přiznám se, že já o tom nevím, ale jestli vám mohu něco doporučit, napište tenhle nápad panu ministrovi. Ten je otevřený těmto záležitostem a já si myslím, že to, že ty velký stroje v lese dělají rychlý otok a spoustu škod, to je tady už 30 let známá skutečnost, ale na druhou stranu, teď promiňte, já mám strašně koně rád a všecko, ale nedovedu si představit, že bychom stíhali pomocí této techniky, jak si očekává. Je mi to líto, že to říká. To je, bych řekl, takový častý argument. My se nebavíme o tom, že by koně plně nahradili techniku. Mluvíme jenom o tom, že by koně měli svazkovat dřevo. To znamená, že z toho místa, kde ten kmen spadne, přiblížit na spevněnou cestu a tam už školují technologii dělat, co zběje. Napište to ministru. Takže, tak a zde máme další. Děkuji za slovo. Prosím vás, já se otáčím spíš tímto směrem, protože s dovolením zastupuju společnost Život na Soutoku. Jejíž záměr je zachovat současnou vysokou kvalitu vody na území mezi Černošicema, Zbraslaví a Radotínem. My to víme, že tam vidíte, tak jsme vás si dovolili. No, jedná se o území, které je vyplněno vlastně zvodnilou terasou štěrkopísku mocnosti 8 až 10 metrů, zvodnění v průměru 6-7 metrů. Máme rozbory, které ukazují, že se jedná o velice kvalitní, vyhovující pitné normě. Obracím se na vás s tím, že mnoho let se snažíme, aby byla tato věc vzata v potaz a diskutovaná a aby se udělala konečně studie, která by řešila kvalitu a kvantitu vody v tomto území. Já si dovoluji vyslovit odborný odhad, že toto území bez jakéhokoliv zásahu by bylo schopné zásobit 30 až 60 tisíc lidí. S určitým zásahem bychom se mohli dostat až ke 100 tisíců. Čili nejedná se o nějakou studánku. Přesto v současné době je dávána přednost těžbě štěrkopísku, která může vylepšit konta určité malé skupiny lidí. A proti tomu stojí tento záměr. O tom by se dalo mluvit strašně dlouho. Ale já bych vás chtěl poprosit o podporu. Určité informace dostanete taky na našich stránkách webových. A pokud byste měli zájem, ozvěte se, budeme rádi. Nechci to dál zdržovat, dalo by se o tom povídat strašně dlouho, ale v podstatě se dostáváme pouze do situace, který bouří, ale z druhé strany je pouze odezva mrtvého brouka při nejlepším. Děkuju. Já děkuji, já jenom zmíním, že náš člen inženýr Fencel vlastně to, na toto upozorňuje už dávno, že? Ale dal bych asi slovo panu doktoru. Já jsem tady dneska takový, který odpovídá na vše. Děkuji za důvěru, jo, ale já bych zvolil normálně standardní správní cestu. V momentě, kdy ten záměr nějak vznikne, tak ho někdo musí povolovat. V momentě, kdy ho povolí a je na nízké instanci, tak se odvolám, až nakonec to dojde k panu ministrovi na ministerstvo životního prostředí. A pokud tam se kývne, tak už je to jasný. Ale pochybuju, že by se tam kývlo. Čili je mi to líto, jo, ale proti těmhle tlakům, vztlakům, a víte, jak to je na magistrátu,
prostě je potřeba standardní cestu zpráva a těch odvolacích stupňů je několik a i kdyby náhodou, a tomu nechci věřit, že by ministerstvo selhalo, tak je správní soud a do té doby se nemůže rozhodnout. Takže děkuji za takovouto radu. Konec konců vy jste jako šéf komise životního prostředí volil podobně, že tehdy mám tu dobrou zkušenost ještě kdysi z inspekce, když jste dosáhl nakonec svého, že jo? A museli jsme ale obejít tehdy magistrát. Samozřejmě. No, ano. Já nevím, jestli chcete se k tomu vyjádřit i vy, teda za ministerstvo životního prostředí, aby v tom nebyl pan doktor sám. Já myslím, že pan doktor Punčucháš to řekl správně. Bohužel nelze ty podněty na ministerstvu životního prostředí řešit bez, jakože se obrátíte nejdřív na ministerstvo životního prostředí. My jsme bohužel v tom kroku až ten poslední orgán. Takže příslušný vodoprávní úřad, potom krajský úřad a následně až teprve potom my. Tak teď se tady hlásí několik lidí, takže jak to uděláme? 1, 2, 3, 4, jo, takhle první a ty další, prosím vás, potom další v další vlně, jo, takže prosím. Dobrý den, Stanislav Kužel, moje jméno. Já moc děkuju za to, co jsem tady slyšel a to, co vám chci říct, je takový drobný problém. Tady bylo probráno spousta hledisek krajinářů, ekologů, vodohospodářů. Dnešní tragická situace na Křivoklátsku je o tom, že se nikdo nebavil se samosprávou. Že ze všech nápadů a jednání byla vytěsněna, vědomě povodím vytěsněna samospráva obcí v úrovni té nádrže Křivoklátsko. A že se povodí, jakožto státní podnik, bavilo jenom s obcema od Berouna dolů. Když jsme dali stanovisko 25 obcí od Liblína po Nižko, to znamená i pod tou Sekradou, na povodí, dosud ho nezveřejnilo. Čili někdy je krásné říkat, vidíte se tou správnou cestou, jak se má teda na ty úsady, ale naše úsady a státní podniky to úmyslně blokují. Uvedu vám příklad. Studie povodí byla zveřejněna na území krajského úsadu s tím, že připomínky mají na krajský úsad. Krajský úsad tu studii nepřevzal, čili nevyhlásil připomínkové řízení. Co mají dělat ty obce a ty obyvatelé, než se bouřit a dělat petice a stanoviska rovnou na ministerstva? Protože tady došlo k lapsu státní správy a zveřejnila se studie, která neměla být zveřejněna bez stanoviska těch obcí. A dokonce do dnešního dne trvá ignorace stanoviska těchto obcí povodí. Takže my jsme se starosty museli ještě napsat znovu dopis, že teda koukejte pro 9. května dát na stránky povodí. A tohle to je závažný problém, že my můžeme odkazovat občany na to, vyberte si správní řízení, ale když někdo takhle partizánsky dá studii, která pro nás je likvidační, zlikviduje vše, co tam za 200 let moji předci vybudovali, manželčiní předci, dnes již moji, a takových lidí je tam spousta, tak se rozpomenou na časy gestapa a komunistů, kdy tam přišli s nějakým výměrem, že bude přehrada, a další přišli s výměrem, že bude přehrada, a odpověď byla puška, tak moje odpověď byla jenom tuška, ale fakt jenom zatím, protože ten stát nefunguje, jak má. Ten stát minimalizuje a hledá skuliny, nebo úředníci státní správy, lidé ze státních podniků hledají, jak vyšachovat samosprávu a obyvatele z jakéhokoliv připomínkového řízení. Tohle je ikona toho, co se v Čechách může stát a jak odsunout standardní připomínkové řízení vlastně na vedlejší kolej. Kraj studie nepřevzal standardní připomínkové řízení, nemohl vyhlásit. Písomnou odpověď obcím zatím neplánuje. Děkuji ministerstvu, jak zemědělství, tak životního prostředí, že písemnou odpověď již píšou na toto stanovisko starostů. Ale tohle je velmi závažný prvek, který se tady stál, že prostě povodí státní podnik povodí Vltavy objevilo skulinu, jak vlastně vydírat obyvatelstvo v studií, aniž by umožnilo relevantní připomínkové řízení. Je to vážný problém, nikdo z těch starostů nechce válčit s povodím, nikdo z nich nechce válčit s krajem.
A vydali se standardní cestou a vlastně narazili na to, že standardní cesty nefungují. Tak pokud si to chcete přečíst, to stanovisko starostů, tak je na stránkách www.sehrada.veronika. Je tam těch 25 obcí, je tam teda i těch textů, petice, již odezvané tam, kde se to zemědělství, kde za 3 týdny podepsalo 5000 lidí, což je docela hodně. A toto dáme jako příklad toho, až se bude dělat jakékoliv územní plánování, diskuze, pro Boha, dejte tam tu samosprávu, než bude pozdě a než bude opravdu poprask na vsi. Zároveň ty obyvatelé jsou teď tlačení do volby, skutečně jako mezi téměř antické volby. Jak říká pan Hejtman, který to nedává písemně, ale telefonuje nám, tak buď bude národní park nebo Sehrada. Víte, co řeknou ty lidi? Radši Sehradu. Protože 9 let byli válcovaní tím, že za každou cenu tu bude národní park. To není proti instituci národního parku, ale proti hodnotám Chákalu, Sivoklácko, ale proti způsobu, jakým byl prosazován. A čili ten způsob, jakým se věci prosazují, ne relevantnost, odborná těch věcí, rozhoduje nakonec o občanské podpoře nebo nepodpoře. I já, který mu by ta Sehrada zničila veškerý majetek a budoucnost, říkám, možná na to může být nějaká diskuze jako pravdivá. Pojďme opravdu diskutovat suchý poldr. A proto to stanovisko starostů je připomínkování té studie, nebo se proti té studii. A ono se nic tam neodehrává, tak buď máme demokracii a samospráva má nějakou relevanci, a nebo ji nemáme. A tady jsme v bodě, kdy opravdu selhává, stát selhává i demokratické principy. A je to varovná ukázka. Děkuji za pozornost. Děkujeme za důležitou připomínku. Ano, bohužel zase já. Ale to, víte co? Já vám něco řeknu. Nechci to zlehčit. V žádném případě. Já jsem si zažil půl roku diskuzi s obcemi, jejichž katastry by mohly být dotčeny chráněním dalších 27 lokalit, kterými by se navýšil ten původní generál. Takže jsem se všemi mluvil. No, dopadlo to samozřejmě, jak to dopadnout mohlo, že jich dalších 10 řekli nikdy, u těch ostatních zase ochrana přírody řekne nikdy, takže nebude v zásadě asi nic. Ale tady, promiňte, jednu věc bych chtěl říct, neviděl bych to tak dramaticky. Studie a rozhodování o nějakém záměru jsou opravdu dvě různé věci, ale připouštím. Když se to nezveřejní, tak přijde banka a nedává úvěr, protože tak bude přehrada. No, to tak, ale to je pak, ale pak, připouštím, že to je ale pak i pochybení banky, protože studie neznamená nic. Rozumíte? V tom rozhodování, pokud by mělo být tak nebo onak, tak je to jiný typ dokumentace, než je studie. A tady ta studie... Ano, v reálném světě, když se na to podívám, tak máte pravdu, že teda to nebylo takzvaně dostupné, což by mělo být. A já nechápu, proč to tedy krajský úřad nezveřejnil nebo nedal k dispozici, když to vzniklo iniciativou nějakých 8 obcí, na který kraj reagoval. Pravda, studie byla zadána 9. března a těch obcí se zeptali až 25. listopadu. Ne, počkejte, ta petice byla z roku 2003. Petice, aby povodí vyčistilo od Veronky. Ne, aby udělalo něco, co nebude ohrožovat 8 obcí, které se združily na dolním toku Veronky. My jsme s obcima samozřejmě mluvili, že množí se na areál a oni si ale. My jsme nikdy neviděli tu studii, my jsme viděli pouze záměr tu studii provést a to jsme podpořili. Takže tam je, to bychom se dostali do diskuse. Ne, samozřejmě, ale podívejte, jedinou věc, kterou vám můžu slíbit, že to srovnám s generálním ředitelem a že ta studie bude prostě dostupná. A dostupná je. A kde jste jí? Studie na stránkách Povodí, ale Povodí tam přikládá tedy názory obcí, jak probíhá, a odmítá tam přeložit názory 25 obcí. Kde tam se hrada se plánuje? Jinak teda, když jsme u toho, ještě tady k panu kolegovi, že jo, všichni se diví, že se prostě něco může kazit, že se může něco zatopit, který tam je. Prosím vás, proč nikdo nezačne mluvit o tom, že ty, co to tam postavili před 50, 80 lety na ty břehy,
tak pojďme jim to vykoupit a udělejme volnou nivu. Tady pořád zaznívá, že tady má být volný prostor, uvolněte řekám prostor nivu. Proč teda nejdeme tímhle tím způsobem? Protože ten odpor, já vám to řeknu na rovinu, bude ještě větší. Takže, tak to Já bych reagoval bezprostředně, protože jsem jeden z dotčených. A já opakuju počty, které jsou uvedeny ve studii. Údajně by mělo být ochráněno 3600 objektů, ale ty všechny objekty přežily 500letou vodu v roce 2002. Všechny stojí, jsou užívaný. Některý teda jsou povodňovou vlnou zatopeny úplně, ale velká část těch je zatopena částečně, případně suterony. Nechte mě domluvit. A naproti tomu by se preventivně mělo odstranit 984 objektů, které tam některé stojí stovky let, odolávají té vodě, zažívají velké vody, po průchodu velké vody se opraví a jsou dále provozovány. Takže ten poměr je 3,7 částečně zatápěných objektů, nelikvidovaných. By mělo být vykoupeno totální likvidací preventivní skoro 1000 objektů. A další věc jsou důsledky na údolí Křivoklátská, který teda opakovaně pan ředitel Kubala říká, nádrž se bude 3 dny plnit, 6 dní se bude prázdnit a po průchodu té vody nic nebude. To nám říká v roce 2001, ale ne po zážitku, který jsme si zažili všichni s velkou vodou 2002, kdy všichni víme, co takováhle voda nese, a nese to do toho profilu přehrady z povodí 7000 km čtverečních a všechno by se to zastavilo a usadilo na 10 km čtverečních. Zase ve studii je uváděno správně, stromy přežijí částečné zatopení, listnatý týden, jehličnatý o něco míň, úplný zatopení listnatý stromy 3 dny, jehličnany odumřou okamžitě. To znamená, po naplnění nádrže by všechny stromy do výše 30 metrů uhráze. Zase ve studii hydroprojekt, Sveko hydroprojekt uvádí tyhle výpočtová doba prázdnění není možná dodržet vzhledem ke stabilitě svahu. V technických normách je limit na vypouštění nádrží 1 metr za den, takže jednoduchý výpočet. Ta studie je na internetu, prosím vás, tak. To tam víme. Ono to je skutečně přípustní, ta studie, nemusíte to tady takhle jako by vypadat. Já jenom konstatuju, že ve studii je spousta práv, ale v prezentaci a v komentáři k té studie se tyhle pravdy neuvádějí. Takže tak. Za prvé je to studie, za druhý byl jsem žádán, když byl ten happening, kde pan ex-ministr Bendl hrál na kytaru proti tomuhle, tak jsem byl dotazován do Českého rozhlasu stanovisko. Řekl jsem, žádná taková nádrž ani přehrada nebude. To není místo, kde je to možné realizovat. A to, co jste tady řekl, tak to, jestli má někdo posuzovat, jestli tady je takovýhle počet lidí a ty jsou tamhle ohrožený, to prosím vás nechám jiný. To je váš tady, kdybyste mluvil s těma lidma po povodní, možná byste mluvil jinak, ale byste ji taky zažil. Dobře, já bych poprosil teďko, prosím vás, velmi stručný, protože tady se hlásíte takhle čtyři, tady se hlásí honem rychle první. A tímto už budeme muset končit, jo? Tady se hlásí jako první, pane kolego. Jo, no ale no. Já jako všechny nemůžu tak se hlásit. Jsme z nejdál. On musí dobrat. Takže já bych rád řekl několik vět. Uspokojivém řešení, pokud se týká těžby štěrkopísku na soutoku Berunky s Vltavou, usilujeme víc než 20 let. Co všechno jsme udělali?
ve stádiu zahájení a průběhu rozhodovacích procesů státní samosprávy i samosprávy jsme připomínali všechny instituce, o kterých se tady v náznaku mluvilo. Bohužel, nebyli jsme oslyšeni. Jediné, co jsme si neriskli, je podání žaloby podle soudního řádu správního u správního soudu. Žádný z nás není tak bohatý, aby mohl složit nějakou jistinu a nebo se zaručit v tomto smyslu. Chtěl bych říct, poslední věta, prosím, že tady rozhoduje voluntarismus a skupinové zájmy. To je všechno. Takže další, ano, prosím, jestli tam to došáhne. Já bych jenom chtěl připomenout technokratům a dalším projektantům 70. léta minulého století. Ludvíkovice, přečerpávací elektrárna mezi Děčínem a Hřenskem, která měla využívat nadbytečný noční proud k vracení Labské vody nahoru po 96 metrů do Chákálo, kde měla vzniknout vedle Ludvíkovic nádrž, která se měla prostě ve špičkách pouštět dolů zpátky do AB. 18. léta. Kanalizace Berounky za účelem, aby bylo možné prostě vyvážet celky ze Škodovky Plzeň do Prahy a dále směr na Hamburg. A další potom byla ta záležitost přečerpávací elektrárny na Křivoklátě, která měla využívat přebytečný proud z předpokládaných čtyř reaktorů Temelína. Takže další tam, Honzo, pojď sem, prosím tě, ono sám to nedošáhne už. A potom ta paní byla tak ještě, ne? To první věc, zločiny chtít chránit některé přepovědné zděně, to je druhé. To už tady kolega z Berounky říkal, jako, takže to vypadá se tak, jako v případě tý nechvalný předěl na Opavě, že aby se takhle v městě Opavě je velice úzký místo, neodpovědně zastavěný, tak tam byli předali spolu, tak si vybojovali, že to se budou krajit, ne tím, že tam ty domy zbourají a pořádně rozšíjejí, kolik to řeky, ale tím, že postaví za 7 miliard nový Hezmínovi a vesnici buď snad nebo částečně zlikvidujou. Jo, typický cynický příklad, přitom i s těmi dalšími opatřeními, které nám počítají, to mnoho neřeší mezi náma teda, jo, a je to samozřejmě riziko, že pak přehled začne používat i na další způsoby a vždy požaduje efektuje v ráji. A chtěl bych připomenout ještě jednu věc. Od roku 1983 máme zákon o vodách a předal to i ten nový, ještě trochu rozšířil ochranu vodních poměrů. Bohužel podniky poví, že systematicky vodní poměry devastují a tím výrazně zhoršují průběh povodně a stává se i to, že když vodní tok nebo část země dá to zde povodeň, tak ho opět upraví, to je zdevastovou a vydají to za protipovou ochranu, jo? Prostě takhle se brá veřejnými penězmi. Tudíž jako myslím, že si pohodí dotali, ale platí to i pro jeho nadřízeného ministerstvu zabíjavství, neměl brát vzor z kmotrů na rejdatu a dálničářů, ale prostě respektovat platný zákon. Děkuju. Takže ještě poslední a už budeme muset pojít. Já se omluvám. Já jsem totiž Tesařová obec Lety, jedna vlastně z těch, která vystupovala. A je to opravdu velmi dokument, který se mi líbí. Na jednu stranu jako moje řeče tam velmi, připadám si strašně hloupě, protože tím, že vlastně my jsme mluvili 15 minut a prakticky se tam všechno ztrátilo a vlastně bylo vytržené z kontextu. Já jsem byla hrozně nadšená, jakým způsobem jsme tady začali mluvit skutečně o příčinách toho, proč jsme chtěli vlastně, aby povodí začalo řešit naší problematiku. Chtěli jsme vyřešit vlastně věc, a to takovou, že jsme se dostali do kleští. Vemte si, Beroun si udělal vlastně povodňová opatření, zrychlil tu vodu, která jde k nám. Praha si udělala další povodňová opatření, tam se ta vlna zase dostává zpátky. Takže jsme si vlastně říkali, dobře, co se s tímto dá udělat. Dostali jsme studii jako jedno z možných řešení. Nikdo z našich starostů neřekl, že to chceme. My jsme řekli, ano, my chceme pracovat na dalším možném způsobu, jak skutečně jakoby ochránit ty obce. Ty obce jsou skutečně zvyklí s tou povodní žít, ale ty povodně jsou úplně jiné, než bývaly.
v zimě chodili kryt, že jo, vlastně vyčistili vlastně to koryto té Berounky. V létě přišli dobře, rychle odešli, rychle přišli, zničili, lidi jsou na to zvyklí. Skutečný problém tady zazněl a zazněl v tom smyslu, zkusme hospodařit jinak na polích. Já u nás se hospodaří zemědělské družstvo Mořina. Neustále tam chodím, říkám, prosím vás, proč neořete hlubokou orbou? Proč když osazujete, dáváte, sejete kukuřici, tak je to takhle. Je to prostě, není to po vrstevnici, ale je to po spálnici. Tady v tom smyslu bych prosila ministerstvo zemědělství, co se s tím dá dělat. My se snažíme vlastně neustále s nima komunikovat. Říkáme, prosím vás, vy obděláváte tu půdu. Udělejte tam zpátky ty meze, které tam byly. To by zastavilo vlastně jakoby tu půdu, která je splavňovaná do řeky. Ta řeka má úplně jiné koryto. Je to vlastně navýšené. Je to všechno. Vraťme se zpátky ke kořenům a zkusme dělat tu věc tak, jak to vždycky bylo. Tohle vlastně myslím, že nás úplně združuje. My jsme se nechtěli postavit pro něco, co by poškodilo obce na Horním Berounce. Ale skutečně jsme chtěli řešit náš problém, kdy vlastně Povodí řeklo, ano, my začneme bagrovat, vybagrujeme Berounku za 16 milionů korun, ale ta povodeň se sníží o 5 cm. To je úplně, to jsou vyhozené peníze, to nikdo z nás nechce. My jsme chtěli prostě řešit nějakým způsobem. Já jsem hrozně ráda, že se řeší vlastně ministerstvo životního prostředí, hospodaření s vodou, ale ty děcka se musí skutečně naučit, aby věděli, že teda, když nebudeme mít naše hospodaření, tak ta krajina nebude moc vlastně být vrácena to, jak na to byla zvyklá. My potřebujeme skutečně spotřebitele naučit to, jak mluvil pan Hlaváček, aby jsme naše zboží, to, co si tady vyprodukujeme, aby jsme si taky snědli úplně přesně o čem hovořil. Jo, tohle to jsou ty prvopočátky a neřešme to potom přehradou a zbytečníma řečma o tom, co bychom vlastně jako by měli dělat, když vlastně to známe. Jo, tohle jsem chtěla, jestli... Já paní starostce velmi děkuju. Protože to řekla naprosto jako vlastně takovej závěr. Tohle bylo naším vlastně... Chtěli jsme... Jako aby si tady mohli objasnit ty různé náhledy na věci od různých prostě lidí, kteří to dělají odborně, kteří i za to zase zodpovídají z ministerstev a podobně. Takže pokud se to aspoň trošku jenom podařilo, tak myslím si, že toto byla vlastně určitá závěrečná věc. A my si teď pustíme teda to Nedej se, aby jsme si taky volili trochu už od té, už jsme tady vlastně 3 hodiny a... Přece jenom je to už dlouho držet tu pozornost. A pak pan profesor Panta ještě nám pak řekne pár teplých slov na závěr. Jo, děkuji. Ještě bych poprosila, podívejte se na stránky služeb a dejte se k nám taky, aby nás bylo víc, abychom mohli těch Ještě, kdo jste tady nebyli na začátku, tak my 21. děláme exkurzi do Brna na to a podobně, takže to by se mě možná je potřeba řeknat na www.brna.cz. Samozřejmě musím zdůraznit, že projekt byl realizován na území biosférické rezervace.
zvláště na území naší oblasti.